tady vítám na dnešním jednání zastupitelstva, vítám přítomné zastupitele, vítám i zástupce veřejnosti i kolegy z úřadu. Dnes máme pořadí třetí jednání zastupitelstva v tomto roce a dovolím si zase tady na úvod přednést takové ty základní náležitosti, které na úvod říkáme. Vážené dámy, vážení pánové, vítám přítomné členy zastupitelstva města a zahajuji dnešní zasedání zastupitelstva města Lipice nad Vltavou. Dnešní zasedání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a informace o něm byla zveřejněna na úředních deskách městského úřadu. Zapisovatelkou dnešního zasedání zastupitelstva je určená paní Milada Charvátová. Dovolím si přítomné informovat, že dnešní zasedání zastupitelstva bude vedeno opět prostřednictvím aplikace usnesení CZ, přes níž byla zaslána i pozvánka a nasdíleny podklady k jednotlivým projednávaným bodům dnešního zastupitelstva. Dnešní jednání je v pořadí třetí v letošním roce. Sled číslovaných schválených usnesení má od letošního roku plynulou zestupnou číslovanou řadu samostatně číslovanou pro každý kalendářní rok. Na zasedání je podle prezenční listiny zatím přítomno 13, až se Jiří Sochor zaregistruje, tak nás bude 14, ale fyzicky již jsme přítomni. Už je přihlášen? Je nás tedy 14. Jeden zastupitel je omluven, Lukáš Reichl předem sdělil, že se dnes nemůže zúčastnit. Přítomna je tedy nadpoloviční většina členů zastupitelstva a jsme usnášení schopni. Poprosím vás, že v případě, že některý z vás bude muset v průběhu jednání opustit jednací místnost, abyste se odregistrovali a potom po návratu opět přihlásili. Hlasování i přihlašování do diskuze bude opět probíhat elektronicky a bude zaznamenáváno v aplikaci usnesení CZ. Z jednání bude pořizován audiovizuální záznam, který bude zveřejněn na kanálu YouTube a audiozáznam bude zveřejněn i na webových stránkách města a uložený v aplikaci usnesení CZ. V souvislosti se zpracováním vašich osobních údajů a uplatnění vašich žádostí a připomínek se prosím obracejte na pověřenkyni pro ochranu osobních údajů, jejíž kontakt je uveden na webových stránkách města Lipčice nad Vltavou. Zasedání zastupitelstva je veřejné, občané města se mohou jednání účastnit, případně na něm vystoupit se svými názory a požadavky. Svou účastní na něm dávají všichni přítomní souhlas s pořizováním zvukového a obrazového záznamu. Do diskuse se mohou občané přihlásit zvednutím ruky sdělením vždy svého jména a téma dotazu. Prosím přítomné zastupitele i veřejnost, aby po dobu jednání stlumili své mobilní telefony. Tak, tolik na úvod a můžeme přistoupit k volbě základních pracovních komisí a orgánů dnešního jednání zastupitelstva. Prosím o vaše návrhy do návrhové komise. My navrhujeme do návrhové komise Víta Peníška. Ano. A bych navrhla Honzu Hnečka. A prosím do ověřovatele zápisu, prosím, naše návrhy. Kyselica. Jelena, můžeš být? A Ilona Ptáčková. Prosím, abychom tedy přistoupili k hlasování. Kdo je pro, aby členy návrhové komise byl Pinžek a Jan Lepčík a ověřovateli zápisu, tady Ilona Ptáčková a Milan Kyselica. Děkuji, hlasování bylo ukončeno, orgány zastupitelstva byly zvoleny. Ukončujeme tedy projednávání tohoto úvodního bodu a přistoupíme ke schválení bodu číslo 2, schválení programu jednání zastupitelstva.
Program jednání byl zveřejněn na pozvánce a na úředních deskách. Tak jak jej vidíte v soupisu, je tam jedna jediná změna, ne v počtu bodů jednání, ale pouze v úpravě názvu čtvrtého bodu zpráva finančního výboru, který byl doplněn o text, že název bodu zní zpráva finančního výboru a zhodnocení finančních prostředků města. Je to proto, že finanční výbor projednával doporučení, které se týká nakládání s volnými finančními prostředky města a doporučení, vydal doporučení, jakým způsobem bychom měli ty peníze dále zhodnocovat. A proto byl ten název bodu, aby pro lepší orientaci do budoucna, tak jsme doplnili název bodu o toto znění. Takže jestli chcete, můžu ten program celý přečíst, ale vidíte ho před sebou, tak jestli souhlasíte, bychom to takhle nechali. Ptám se pouze, jestli máte návrhy na doplnění programu jednání, nebo jestli souhlasíte s tím zněním, tak jak já můžeme přistoupit hlasování o programu. Nikdo nemáte návrhy, tak přistoupíme k hlasování. A usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje návrh programu jednání se zveřejněné pozvánky. Děkuji, hlasování bylo ukončeno. Zastupitelstvo schválilo program dnešního jednání zastupitelstva v navrženém znění i pořadí. Můžeme ukončit projednávání bodu a přistoupit k bodu číslo 3, kterým je jednací řád zastupitelstva a jeho aktualizace. Dovolím si jednoduchý úvod. K aktualizaci jednacího řádu jsme přistoupili ze dvou důvodů. Jednak je to fakt, že jsme od letošního roku i pro průběh a přípravu zastupitelstev začali používat internetovou aplikaci usnesení.cz, která nám má umožnit prostě nějakou efektivnější práci s materiály. A jednak jsme chtěli zrušit takovou disproporci, která byla v předchozím jednacím řádu, a to tu, že pozvánka na zastupitelstvo se rozesílala 10 dnů před jednáním zastupitelstva, ale materiály se měly rozesílat 5 dnů. V okamžiku, kdy pracujeme s touto aplikací, tak vlastně je to takové jako divné, že vám rozesíláme pozvánku s označenými body, které v té aplikaci vidíte, ale vlastně ty body nejsou naplněné, takže jsme se rozhodli, že sjednotíme ty dvě lhůty do jedné a lhůta bude 7 dní, tak jak říká zákon o obcích, a zároveň teda vlastně prodloužíme tu dobu, která je před jednání zastupitelstva, kterou budete mít na přípravu a seznámení se podklady k jednání. Takže to jsou dvě základní úpravy, které se promítají do toho aktualizovaného znění jednacího řádu. Ano. Pane, a pak jsou tam jako technické úpravy, tím jak používám tu aplikaci usnesení.cz, tak to zahledním tady jednacím řádu. Tak asi otevírám diskuzi, prosím, jestli se chcete něco k tomu zeptat, nebo jestli tam chtěli něco doplnit. Článek 5, bod 2. Účastné jednání zkusí členové podpisem na listi do listiny přítomných a přihlášení do aplikace usnesení.cz. To je ovšem teda jenom v případě, že je teda člověk fyzicky tady, ale v případě, že teda je přítomen distančním způsobem, tak tohle to neplatí. Nevím, jestli by tenhle ten bod tím pádem měl znít nějakým jiným způsobem. Tam potom platí to ustanovení v tom odstavci 4, předsedající úvody do prezenční listiny ujme na zastupitele přítomného a ne přítomné distančně. No, takže ten záznam potom vykoná... Ale neměl by tam teda jak tomu, jako by uvedeno to věti tady v tom bodu, že účastná jednání s těmi členové, alternativně teda
Ne, ten, kdo je distančně, tak prostě je přihlášený a pak ta povinnost padá na toho předsedu, který stvrdí to, že je přesvědčen o tom, že ten dotyčný je. Aplikace se to vyplňuje, že je ten přítom, ten člověk distančně. Takže je to vlastně, já to... Jo, já to znám, pro mě to jenom, jako přišlo mi to logicky, už tady v tom bodu je, že buď to je teda potvrzuje tím, že tady člověk teda fyzicky je, zapíše se usnesení, a nebo v případě teda distanční přítomnosti, to vlastně je teda dělaný, jestli to tam četla bude s tím jiným způsobem. No, protože ten celý odstavec 4 řeší distanční přítomnost, takže se to netrhá, aby se to dávalo jako do dvou odstavců a je to vysvětleno, jaký je postup v případě, že někdo nebude fyzicky přítomen na zastupitelstvu, ale bude online. To je ještě článek 7 bod 2. Pro záznam průběhu zasedání evidence přítomnosti zastupitelstva a hlasování se používá aplikace usnesení, co v případě, nevím, výpadku elektrického proudu, kdyby to nebylo možné. Který ten bod jste říkal, 7 bod 2. Tak ještě používám ten záznam. Protože tam je, no, ale to, kdyby tady byla zmokrou, tak by to vlastně celý nevím, co se třeba přerušit. Tak přerušíme jednání, tak prostě použijeme... No, protože pak se tady, že několikrát teda objevuje, že vlastně se sekundárně, na tom, že někdo může sekundárně, nebo sekundárně se dá hlasovat jako fyzicky, tak jestli by to teda nemělo být tady, tak to musí tady. Je to i takovou, ale většina na baterky, já si myslím, že už mám to. Jo. Já myslím, že jako může nastat jako spousta situací, které asi nejsme schopni jako v tuto chvíli vymyslet. A v okamžiku, kdy potom budeme řešit takovýhle detail, tak se do toho utopíme a nebude to provázané. Takže asi, když by ta situace nastala, to budeme řešit operativně a domluvíme se, jakým způsobem taková situace se bude řešit. Já jenom pro sklidnění bych řekl, že určitě v nejbližší době pořídíme záskokový zdroj a toto vyřešíme. Dobře. To asi. Tak, ještě nějaké připomínky, detaily? Já to byla technická poznámka, když vypadne proud, bude být na týmě večer, ten bude tmá, stejně nemůžeme jednat. To tady jeden cíl taky nepostihuje. Tak, jestli tedy nemáte další připomínky, ukončuji diskusi, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje aktualizaci jednacího řádu zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou předložené v znění. To chytně, ale teď s tím jenom. Hlasování je ukončeno a usnesení bylo přijato. Tímto tedy můžeme využívat aktualizované znění jednacího řádu. Proto byl také zařazen ten bod na začátek. Ukončuji tedy projednávání tohoto bodu a přistoupíme k bodu číslo 4, který je zpráva finančního výboru o zhodnocení finančních prostředků města. Prosím Lukáše, aby přednesl předseda finančního výboru zprávu. Jo, děkuji za slovo. Hezký večer. Jsme se sešli mírně oslabeném složení. Pan Peníček a Šebel byli omluveni. My jsme na programu 5 bodů. 80% z nich ještě budeme probírat později. A nicméně je teda přečtu uvedu. Prvním z nich byl účetní závěrka za rok 2023, kterou budeme schvalovat. A finanční výbor po projednání doporučil ke schválení zastupitelstvu. Dalším bodem byl
závěrečný účet města, který byl rovněž doporučen ke schválení zastupitelstvu města. Rozpočtové opatření, které jsou drobné změny na straně příjmů a výdajů, tak rovněž bylo doporučeno ke schválení zastupitelstva města. Opět budeme projednávat v dalším bodu. Navýšení odměn zastupitelům, tam dochází k určité automatizovanému výpočtu navýšování odměn podle inflace, respektive podle průměrné mzdy, které bude docházet každý rok. A také to budeme ještě projednávat a i tento bod byl doporučen ke schválení. A dalším bodem, který teda nebudeme projednávat, respektive bude součástí usnesení, bylo zhodnocení finančních prostředků města. Jak je uvedeno v podkladech, máme cca 120 milionů korun volných prostředků. Končí nám depozitní produkt u UniCredit Bank. Takže jsme měli nabídku 3 bankovních institucí a 2 investičních společností na další zhodnocení peněz. Vzhledem k tomu, že úrokové sazby jsou pořád ještě relativně vysoké, tak jsme se shodli v diskuzi a doporučili jsme nadále ty peníze držet na depozitních produktech u banky, kde máme úrok ve výši téměř 5%. Teda pokud to stihneme co nejdřív, protože zítra se koná minové zasedání České národní banky, kde se dá předpokládat, že se určitě bude vyhlašovaná úroková sazba snižovat. A to tempo už se nesnižuje o 0,25% bodu, ale dá se předpokládat, že bude o 0,5% bodu. A proto jsme se rozhodli těch 120 milionů rozdělit na částku 120 milionů, respektive alokovat tyto peníze na 6 a 3 měsíce, takže bychom měli tuto lepší úrokovou sazbu ještě dostat, protože dá se předpokládat, že komerční banky to od pátku začnou opět snižovat. No, to je asi vše. Asi nějaké dotazy. Já bych možná jenom ještě k tomu dodala, že jsme diskutovali na finančním výboru o tom, do jaké míry máme jako veřejnoprávní instituce právo jít do investičního rizika a dát peníze do nějakých investičních fondů, protože jedna z nabídek byla poskládaná i tímto způsobem. A všichni přítomní členové finančního výboru se shodli na tom, že jsme víceméně povinni jít konzervativní cestou, protože to nejsou naše peníze, jsou to peníze svěřené a musíme s nimi nakládat bezpečným způsobem. A proto bylo doporučeno zhodnocení těchto volných finančních prostředků formou termínovaného vkladu, tak jak to Lukáš tady zmiňoval teďka. Že to je jako na vysvětlení. No možná jako ještě to doplním, ono jako to, že jako obce a města jako investují i mimo depozitní produkty, to znamená respektive nějaké státní dluhopisy, které jsou pořád jako asi jednou z nejkonzervativnějších investičních doporučení, tak to není nic neobvyklého, ale přiklonili jsme se k nabídkám nabídce banky, protože ty úrokové sazby jsou ještě relativně vysoké. Je otázka, jestli se někdy vrátí tam, jak byly někdy před 3-4 lety, před tou 15% roční inflací. Ale určitě si dovedu představit, že kdyby se vrátila inflace na nějaký inflační cíl, který má ČNB rozmezí 2 až 2,5%, že investice do státních dluhopisů by se asi v případě i našeho města dala realizovat. Ale v současnosti asi je lepší mít peníze v bance. Já se zeptám, vy jste říkal, že ponecháme bankovní dům a to je stávající. Jo, je to UniCredit, že má pořád lepší, nejlepší podmínky, co se týká úrokové sazby i dalších podmínek. Investice do Bitcoinu zatím nevidíme, ale
Myslím si, že jednou přijde dopad, že i obce budou. A ještě se zeptám, ta původní částka byla 120 milionů. To je ta 130, současná, 120. 120. 120 milionů. Co to stále. Někdo ještě další připomínky? Tak, přistoupíme tedy k hlasování. Nejprve o usnesení A, které říká, že zastupitelstvo města bere zápis z jednání finančního výboru ze dne 12.6.2024 na vědomí. Děkuji, usnesení bylo schváleno. A nyní usnesení B, které pověří uložení těch volných finančních prostředků a usnesení zní. Zastupitelstvo města schvaluje na základě doporučení finančního výboru uložení volných finančních prostředků města v celkové výši 120 milionů Kč na termínovaných vkladech takto. Za A v délce trvání 6 měsíců s vkladem 100 milionů korun, za B v délce trvání 3 měsíců s vkladem 20 milionů korun. Zastupitelstvo města pověřuje starostku města s jednáním těchto produktů u Unicredit AS. Děkuji. Usnesení bylo přijato. A my se tedy pokusíme co nejrychleji, nejlépe zítra ráno zaslat pokyn Unicredit Bank, abychom využili ještě ty úrokové výše, které máme v té nabídce. Tak ukončuji tedy projednávání tohoto bodu a přistoupíme k bodu číslo 5, který je valorizace odměn zastupitelům v té úrovni roku 2024. Jak již Lukáš Kučera zmínil, je to reakce na změnu výpočtu odměn zastupitelů, takže to není nic, co bychom měnili my, ale vláda se rozhodla, že změní principy, jak je odměna zastupitelů vypočítávána. Ta tabulka, podle které se rozdělují odměny, je nastavená ne pevnými částkami podle jednotlivých funkcí, ale podle koeficientů, které jsou vstažené k průměrné měsíční mzdě. Je to v podstatě asi přehlednější způsob, na první pohled nejsou ty částky vidět hned, ale je to do budoucna vlastně snaží a ta úprava se dá dělat jednodušším způsobem. U všech zastupitelů jsme vlastně využili, tedy to v tom návrhu využíváme ty koeficienty tak, jak jsou nastavené v tabulce, to znamená, jdeme na ty maximální částky a na žádost Jiřího Sokora ponecháváme jeho odměnou na úrovni 14 900, což je částka níže, než kolik by podle těch tabulek měl. Takže necháváme to, co bylo původně. Nemění se odměny předsedů komisí a výborů, kteří nejsou členy zastupitelstva, proto tam těch koeficientů není uveden. Ta změna se opravdu týká pouze členů zastupitelstva. Nemění se ani princip, jak byla doposud ta odměna vypočítávána při souběhu funkcí, toho zůstává všechno stejné, ta změna opravdu se týká pouze těch vyšších odměn, těch částek odměn. Tak, otevírám diskuzi. Je někdo nepřihlášen? Tak, nikdo se nepřihlásil, tak přečtu usnesení, vstoupíme hlasování. V
Zastupitelstvo města ruší k datu 30.6.2024 usnesení číslo 4A/3/2022 zastupitelstva města ze dne 14.12.2022 a schvaluje předložený návrh na valorizovaných měsíčních odměn za výkon funkcí následujícím způsobem. Zastupitelstvo města schvaluje návrh valorizovat Zastupitelstvo města schvaluje návrh valorizovaných měsíčních odměn za výkon funkcí v následujících částkách. Neuvolnění členové zastupitelstva města, místostarosta 14 900 Kč, člen rady 9 464 Kč, předseda výboru nebo komise 4 732 Kč, člen výboru nebo komise 3 930 Kč, člen zastupitelstva bez dalších funkcí 2 366 Kč. Odměna neuvolněným zastupitelům bude poskytována od 1.7.2024. V případě souběhu výkonu více funkcí se odměny sčítají. V případě nástupu náhradníka na oprávněný mandát člena zastupitelstva obce bude odměna poskytována ode dne složení slibu. V případě budoucích změn v obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována ode dne zvolení do příslušné funkce. Prosím tedy hlasujte. Hlasování skončilo, usnesení bylo přijato. Tímto ukončuji projednávání tohoto bodu a můžeme přistoupit k bodu číslo 6, kterým je účetní závěrka za rok 2023. Renato, chceš něco k tomu říct? Nebo? Určitě závěrku jsme povinni sestavit, vytvořili studení, hlavně teda Miriam, na to měla největší podíl. Máte tady v účetní závěrce i formulář, který teda vás poprosím, abyste i podepsali, protože ten musíme mít fyzicky podepsaný, že skutečně jste se s určitní závěrkou seznámili. Nestačí případné kontrola jenom po hlasování. Součástí účetní závěrky jsou výkazy sestavené k 31.12.2023, a to měli jste možnost vidět rozvahu, výsledovku, tedy výkazy z ztrát, povinnou přílohu, zprávu o výsledku přezkoumání hospodaření s krajským úřadem a zprávu o provedení inventarizace, tedy inventarizační zprávu města Lučice. Nevím, jestli k ní máte nějaké připomínky nebo dotazy. Tak jestli nemáte dotazy, tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje účetní závěrku za rok 2023, včetně hospodářského výsledku za rok 2023 do výši 27 830 163 korun 26 haléřů a schvaluje ponechání těchto prostředků použití na financování nákladů příštích let. Prosím, hlasujte. Děkuji. Hlasování skončilo. Usnesení bylo přijato. Účetní závěrka pro rok 2023 byla tímto schválena. Končuji tedy projednávání tohoto bodu a přejdeme k bodu číslo 7, závěrečný účet města za rok 2023. Tak, na to můžeš ještě něco k tomu. Závěrečný účet města informuje o plnění příjmů a výdajů za rok 2023. V té zprávě jsem popsala i to, jak se využily účelové fondy a to, jak jsme byly vloženy prostředky na daňovém vkladu, v jaké výši. Součástí té závěrečného účtu v té zprávě je i hospodaření příspěvkových organizací, tedy všech tří škol a informace o dotacích. Po
povinnou přílohu závěrečného účtu města je i teda zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření města a potom detailní plnění příjmů po všech paragrafech a položkách z finky. Byla vyvěšena na úřední desce města. Dostali jsme už tam měsíc visí, protože občané se k ní můžou vyjádřit. Dále všichni vyslové nebo nějaké dotazy jsme vyjádřili. Zpráva krajského úřadu nám při přezkoumání hospodaření vytkla dvě dva nedostatky, a to neuveřejnění smlouvy o dílo ve stupě dodatku smlouvy o dílo ve stanovené lhůtě. Tento nedostatek byl napraven a zároveň jsme na radě města nechali schválit nový postup, jak doplně jsme pravidla pro zadávání veřejných zakázek o povinnost uveřejňovat smlouvy a jejich dodatky. A druhou výtkou bylo neúčtování o poskytnutých dotacích našim spolkům na účtu 373. Problém byl vznikl z toho, že ne všechny dotace byly vyúčtovány v tom konkrétním roce a na základě toho nám teda bylo vypnuto, že neúčtujeme dotace zálohově, takže to Miriam napravila, tam k tomu nemáme žádnou písemnou doklad o tom, ale to účtujeme, takže nám bylo teda doporučeno kraje. Já bych se zeptal, ty zveřejňování smluv, tam není žádný finanční limit, že jo? Tam bývalo tam někdy 50 tisíc, ale dneska je to jakákoliv smlouva. Zveřejný limit je 500 tisíc, na 500 tisíc smlouva zveřejněna. Rozumím. Ale všechna výběrová řízení, která jsou vedena na tom portále, které zveřejněny, tak se tam následně zveřejňuje smlouva a musí se samozřejmě zveřejnit všechny dodatky, což teda tady se opomnělo, takže nám to správně vytknuli a věřím, že to bylo naposledy a se to nebude dít. Někdo další? Já v tom jsem. Máme takový technický dotaz, ty finky, teda jak říkáš, ty fin výkazy se posílají na MF nebo na staťák? Jo, že oni z toho dělají nějaký agregovaný někoho, jo, je Oříšek, ne, při tom počtu obcí, jako tady je 6 tisíc. Ne, já si myslím, že to je dobře udělaný, ale já právě jsem všechny data třeba historicky si dělám jenom struktur. No jasně, když mají stejnou strukturu, asi jo, děkuji. Tak tímto tady ukončuji diskusi a přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města za prvé schvaluje celoroční hospodaření města a závěrečný účet města za rok 2023, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření města za rok 2023 bez výhrad. Za druhé schvaluje tato nápravná opatření. Za a. Neuveřejnění dodatku smlouvy je napraveno zveřejněním smluv a úpravou pravidel pro zadávání veřejných zakázek o povinnost zveřejňování smluv včetně dodatků na webu města a na portále vhodné uveřejnění. Za B. Nesprávné účtování na účtu 373 je napraveno změnou účtování o poskytnutých dotacích ve formě zálohy, a to od počátku roku 2024. Děkuji. Hlasování bylo ukončeno, usnesení bylo přijato a můžeme ukončit projednávání tohoto bodu. Přistoupit k bodu 8. Pověření Rady města pro provedení posledního rozpočtového opatření v roce. To si dovolím lehce uvést. Je to takový specifický bod, který je vlastně schválen už z předchozích funkčních období a vlastně pomáhá nějakému dorovnání drobných niancí, které ke konci roku naběhnou do účetnictví, tak aby ten rok se dal ukončit. A předchozí usnesení zastupitelstva bylo takové hodně
hodně volné a nová sestava dam, které chodí na přeskum z krajského úřadu, je hodně přísná a potřebuje všechno mít detailně naspecifikováno a v podstatě jsme měli velký problém obhájit to, že to takto prostě léta funguje a vlastně dostali jsme za úkol nově toto pověření naspecifikovat s tím, že poslední rozpočtové opatření musí proběhnout v tom konkrétním kalendářním roce. Nesmí se přetahovat do toho následujícího období, tak jak bylo zvyklé, že se to prostě poslední rozpočtové opatření se udělalo, když se to připravilo, tak prostě na jednom jednání rady a je to ještě pověření rady města, to je ještě vlastně to druhé specifikum. Právě z těch praktických důvodů, aby se nemuselo svolávat zastupitelstvo jenom proto, abychom dorovnali účetnictví. Takže na základě doporučení té přezkoumávající komise jsme naformulovali tedy nový návrh usnesení, že jsou tam i nějaké finanční limity, které bude rada oprávněna vlastně provést a budeme to rozpočtové opatření schvalovat pravděpodobně někdy mezi koncem roku a vánočními svátky. Prostě se to bude muset vládnout, abychom neměli potom následující rok při přezkumu zase výtku, že nás dámy upozorňovali a že jsme jejich doporučení nedbali. Tak to je jenom takový úvod, jestli mě ještě na takovém žumery a chcete doplnit. Často skrývala dostatečně. Tak. Máte někdo dotaz k tomu ještě? Nikdo není přihlášen, tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje předání kompetence radě města k provedení posledního rozpočtového opatření v kalendářním roce takto. Za A. Na příjmové straně rozpočtu, kdy prostředky nesmí být v rámci posledního rozpočtového opatření zapojeny do výdajů, ale budou rozpočtovány financování. Za B. Na výdajové straně rozpočtu lze provést pouze přesun částek mezi paragrafy do maximální výše 100 000 Kč bez celkové změny výše výdajů. Poslední rozpočtové opatření musí být schváleno v daném kalendářním roce. Tímto usnesením se ruší účinnost bodu 5 usnesení zastupitelstva města číslo 3/4/2015 ze dne 4.5.2015. Děkuji. Usnesení bylo přijato a tímto tedy zastupitelstvo zmocnilo opět radu provedení toho posledního rozpočtového opatření v kalendářním roce s těmi omezeními, tak jak je uvedeno usnesení. Končíme tedy projednávání tohoto bodu a postoupíme bodu číslo 9, zpráva o dotacích. Já si vezmu slovo. V materiálech máte obvyklou tabulku přehled dotační činnosti. Tu tabulku jsem odměnila drobně upravila tak, aby byla pro vás doufám přehlednější. Jsou tam ty projekty, na které už buď to jsou v nějaké fázi dotačního řízení, nebo se teprve připravují rozděleny právě podle těch fází. Nově asi jenom vlastně asi možná jenom vytáhnu to, co tam je, to, co se od minula změnilo. Položka 1, tam nyní máte částku 1,19 milionů. Ta už je teď aktuálně vyšší, protože jsme obdrželi v mezičase rozhodnutí od Středočeského kraje o navýšení té částky na pečovatelskou službu. Budeme ji schvalovat v dalším bodě. Přesně tak. Dále se od minula změnila záměr číslo 3. Doufám, že to říkám správně. Je to to kofinancování cisterny pro hasiče. Ten záměr byl schválen. Ještě ale se čeká na otevření výzvy na tu hlavní část od ministerstva vnitra. Mám přesunutí, ale ještě nás nevyzvali. Máme rozhodnutí. Vy už máme rozhodnutí? Ne, máme ještě rozhodnutí. Máme, je finální pořadník, ale ještě není rozhodnutí. No, přesně tak. Tak.
Nově je tady v řádku 5 autopropečovatelskou službu. Tam jsme obdrželi pozitivní zprávu, že nám byla žádost schválena a nyní se to tady posunulo do fáze realizace. Tak a to je z těch dotací, které jsou ve fázi nějaké jako realizační, vše. Dále bych potom upozornila v té kategorii přípravné na nově schválené záměry, ty jsme tedy schválovali na radě vzhledem k objemu finančních dotací. Jde o zavedení systému hospodaření s energií a zpracování energetické koncepce. Pokud byste chtěli k těmto záměrům nebo projektům vidět víc, tak se obrátíte na Jirku, rád to určitě vysvětlí. A dále je tam nově ten záměr úplně poslední, kdy se pokusíme podat žádost z programu na podporu rozvoje doprovodné infrastruktury Středočeského kraje na pokrytí nákladů na vytvoření projektové dokumentace náplavky. K projektu nebo záměru budování kapacit dětské skupiny se ještě dostaneme detailně v dalším bodu jednání zastupitelstva, ale myslím si, že už jsme ho tam měli na minulé zastupitelství. Teď asi vše jako za mě v té předhledové produkce. Tak, je přihlášen peníze do diskuze. Děkuji. Já bych se zeptal na ty položky 13, 14, 15, 16, tady je 15, asi ne 16. Tam nejsou uvedeny teda ty částky, o které je možno žádat. Tady ty 12 je vlastně energetická koncepce, ale jo, to jsme měli zeptat. 14 je zavedený systém hospodaření s energií. Jako 13 jsou ty čísla stejné. Tam vlastně neskupirovalo se, ale ty čísla jsou stejné. To je teda výše dotace půl milionu a maximálně 90%. Optimalizace OH předcházení vzniku odpadu. Tam ta výše ještě není nastavená, protože máme rozpočet toho celkového projektu. Jo. A ten projekt by měl maximální obsahovat co všechno? Já bych řekla, že to je opravdu ve fázi přípravy. Protože jsou tam takové jakoby limitující nebo zásadně limitující podmínky, které se vážou na pozemek. A tam stále ještě... To je sběrný dvůr, to máme. Je tam sběrný dvůr, respektive na vybavení sběrného dvora. No. Není to na pořízení pozemku, takhle ta žádost není, nebo respektive takhle ten dotační úkol není nastaven, ale je to na vybavení. S tím, že částečně ta žádost musí být zaměřena na reuse centra a částečně na recyklaci. Pan Bartoš je přihlášen. Jsem, tak je to dobře, já jsem to zkoušel. Prosím vás, já se chci zeptat, energetika, jak je zavedení systému hospodaření, zpracování energetické, to nám zpracovala nějaká odborná firma? To nám zpracovala odborná firma, v tuhle chvíli je to, ve stavu podání žádosti, to je podání žádost, postaráme se o to, že budeme vůle, a v základě toho vybereme firmu, která to bude dělat. Takže my jsme o tom hovořili nějak volně, ale čili teď to nastalo, ten okamžik, že teprve, že my vybereme firmu a pak budeme žádat o dotaci. A když to tak odhadujete, že by to mohlo nastat? Ta žádost to bude tak půl roku. Já bych měl být rychlejší. No, ale to bude čím slibovat, ale každopádně to vypadá, že v konce roku by mělo být do toho. Dobře. Je to znalost o tom, že je přidělená dotace a výběr teda firmy. Takové důvěr, ty žádosti jsou relativně jednoduchý a rychlý a více méně to s tím, že jsou nárokový, tudíž by to mohlo být dotace do toho, když se nám.
Tam jsou nějaké bezdružnosti, které možná nám trošku propadnou, protože máme už starší zkusky dobory, tak budíme bych rovní pojišťovny, jestli bych se schovat tak. Ještě bych se v souvislosti s tím přihlášením chtěl zeptat, jsem si vzpomněl, rekonstrukce veřejného osvětlení, v čem to spočívá? Buď to může být výměna svítí žárovek nebo... Tak je to v zásadě celková rekonstrukce, tam ta dotace se týká bohužel, akorát úspor na samotné osvětlení, jestli se nepletu, respektive za náklady osvětlení, nespotřebuje. Nicméně tu obnovu bude potřeba udělat kompletně, poněvadž řada z těch stožárů, včetně vedení v zemi, už má svoje léta, ukazuje se, jestli jsou tam nějaké podivné ztráty, bude to potřeba obnovit, bude zůstat hodně peněz, nikoho to nebude zajímat, takže škoda. Nicméně je potřeba to udělat, než se začne dít něco špatného s tím osvětlením. Já jenom vám dám za pravdu, proč se ptám, že před 40 lety jsem přišel do Ličic a už jsem na těchto stožárech dělal tenkrát dělníka, údržbáře. A myslím si, že se od té doby v té mechanické části světa moc nezměnilo, až na výjimky. Takže je to tak. Nicméně ta dotační příležitost je limitovaná celkovou částkou 4 milionů korun. A my víme, že ty náklady na celkovou obnovu a modernizaci celého rozvodu a kandelábrů a svítidel po Lipčicích je v řádech možná 20 milionů. Jo, takže víme, že je potřeba to nastavit rozumně a podat jednu žádost pravděpodobně a k tomu připravit projektovou dokumentaci tak, abychom ta vlastně nejvíc exponovaná místa, kde je nejhorší stav vedení, nejhorší stav těch stožárů, tak abychom to dokázali na to navázat a zároveň obhájit tu výši dotace, protože je to úspora, která je 100% hrazená dotací, ale my k tomu potřebujeme navázat ještě tu ten hardware. A určitě, myslím, že to víte, samozřejmě podle územního plánu, tak jak to sleduju, toho nového, že jo, toho budoucího, přibudou nám nějaké další lokality, takže to bude další nápor na veřejné osvětlení. Ale tam by zase to veřejné osvětlení mělo být v takové kondici, že... Ono tam bude nový, ale ten přívod a ty zdroje, jasně. Ta trafačka a všechno to, no, dobře. Není, tak jestli nemáte další dotazy, tak se posuneme k hlasování. Přečtu návrh usnesení, které je jednoduché. Zastupitelstvo města bere předloženou zprávu o dotacích na vědomí. Děkuji. Hlasování bylo ukončeno. Usnesení bylo přijato. Můžeme tedy ukončit projednávání tohoto bodu a přistoupíme k bodu číslo 10, kterým je přijetí dotací. Tady bych se chtěla lehce omluvit za dnešní aktualizaci tohoto bodu, ale jak už Tereza Nehaselová upozorňovala, dozvěděli jsme se o té vlastně doplňující dotaci na terénní pečovatelskou službu, kde je potřeba uzavřít dodatek k té stávající smlouvě a ten limit pro podepsání dodatku 31.8. a další zastupitelstvo máme září, tak jsem si dovolila teda ten bod rozšířit a tuto položku tam doplnit, abychom měli tu dotaci schválenou a mohli jsme uzavřít dodatek k té smlouvě na dotaci pro pečovatelskou službu. Dalšími dvěmi dotacemi, které potřebujeme schválit, je dotace na pořízení vybavení pro stavební úřad. Už jsme to tady, myslím, jednou taky zmiňovali. Je to věc, kterou jsme s tím měli relativně minimální práci, protože výběrové řízení a žádost o dotaci v Národního plánu obnovy za nás zařídil stát, respektive pověřená agentura. V rozhodnutí máme 110 tisíc, nicméně už teď víme, že to vybavení těch dvou pracovních míst bude stát asi 78 tisíc. Takže část těch peněz se vrátí a že nebudeme muset k tomu přidávat.
A druhá dotace je dotace na volby do Evropského parlamentu ve výši 96 tisíc, standardní záležitost, kterou stát dofinancovává náklady pro volební komise a další věci spojené s administrací voleb, které už vlastně proběhly. Máte nějaké dotazy? Někdo je přihlášen do diskuze? Není. Tak, s dovolením přečtu tady návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje přijetí těchto dotací za a investiční dotaci z Národního plánu obnovy na úhradu výdajů spojených s digitalizací stavebního úřadu ve výši 110 000 Kč, za b neinvestiční účelové dotace na úhradu výdajů spojených s volbami do Evropského parlamentu ve výši 96 000 Kč a za c neinvestiční účelové dotace na dofinancování provozu terénní pečovatelské služby v roce 2024 ve výši 280 500 Kč. Děkuji. Hlasování bylo ukončeno a usnesení bylo přijato v navrženém znění. Můžeme tedy projednávání bodu ukončit a přistoupit k bodu 11, který je záměr budování kapacity dětských skupin a příprava žádosti o dotaci. Prosím Terezu Hasilovou, jestli by bod uvedla. Tak, jak už jsem zmiňovala v tom předchozím bodě, tento bod jsme již vlastně natukli na minulém jednání zastupitelstva. V únoru jsme to měli bod příprava záměr výstavby mateřské školy a během měsíce byla otevřena výzva Ministerstva práce sociálních věcí, výzva na podporu budování kapacit dětských skupin. Tato výzva nám přijde natolik zajímavá a pro naše město, že bychom ji rádi využili na to, abychom mohli v letkách v té lokalitě Leteckého náměstí vybudovat objekt pro předškolní zařízení. Ty podmínky té výzvy jsou nastavené pro města velmi štědře. Udržitelnost dětské skupiny je pětiletá, následně je další pět let udržitelnost jakékoliv jiné občanské vybavenosti nebo veřejné služby, tedy výsledná udržitelnost 10 let. Uznatelné náklady jsou také ve velmi štědré výši, když tak se můžeme potom podívat do těch detailů. Nicméně jste v materiálech měli jak znění té výzvy, tak pravidla pro žadatele. Dnes vám tedy předkládáme schválený návrh, kterým vlastně říkáme, že souhlasíme s realizací toho záměru budování dětské skupiny, objektu dětské skupiny a pověřujeme radu přípravou podkladů pro podání žádosti o dotaci. A zároveň je tam usnesení číslo 2, ke kterému jste v materiálech dostali koncept smlouvy o smlouvě budoucí mezi městem a společností Diamond House, která je vlastníkem pozemků a současně vlastníkem nebo tím, kdo si nechal zpracovat projektovou dokumentaci na ten objekt předškolního zařízení a s tím související infrastruktury a dopravní příslušenství komunikací chodníků. Dneska máte tady předložen návrh toho konceptu, rádi bychom jej následně projednali ještě více do detailů. Máme zadán znalecký posudek, ale ještě nejsme ve fázi, kdybychom vám tady už s čistým vědomím předkládali hotovou smlouvu o smlouvě budoucí nebo kupní smlouvu. Jo, můžu se, já jsem se asi přihlásil, omlouvám se.
Mám dotaz. Tam, jak bych tu otázku navázal? Tam je věta, pro pozemky bude nyní zpracován znalecký posudek, který. My jsme to probírali na výboru rozvoje, mně tam některé věci nedošly a došly mi až později. A protože to dneska máme, tak bych se zeptal, nebo doporučil bych jednu věc. Budovat dětské skupiny obecně je správné, potřebné, klíčící. Ale v souvislosti s těmi pozemky mě trošku tak jako došlo, že i když jsou dneska v majetku ty skupiny Diamond House, že tam kdysi bylo značné zatížení, jak bych to řekl, ekologické to slovo, ano, ekologické zatížení, takže nejdřív tam byl velký příliv olejů, pak emulzí a ve finále nevím v jakém procentu zinek, tam byla zinkovna. Tak by bylo dobře, kdyby určitě ano, tohleto, ale ještě ten posudek, anebo vznikla nějaká, aby vznikl nějaký dokument od příslušného úřadu, že to je ekologicky nezávadné. To by bylo fakt potřeba, protože to se tady ví a chodíme mezi lidmi a ty mi to říkají, že tam byla zinkovna. Dobře, my uděláme nějaký posudek, to bych doporučoval. Necháme ho zpracovat. Na to bych asi požádala tady zástupce společnosti Diamond House, který dorazil. Jestli by nám k tomu už neřekl nějakou odpověď, když pokládám, že jste průzkumy v té lokalitě dělali, že vlastně víte, jak jsme a co nám předpokládáte. Dobrý den všem. Pardon. My jsme už v rámci předcházejícího stavebního řízení, které bylo vypsáno pro demolici těch budov, měli jednu z podmínek uloženou krajskou hygienickou stanicí provést ekologický rozbor případného zatížení. Prováděl se na třikrát, odebíralo se v rámci tří etap likvidace těch objektů, ten poslední a zřejmě asi nejdůležitější je ten, který byl ve vlastní tovární budově. My ho samozřejmě poskytneme, nasdílíme obci, ten posudek nám uložil jednu část likvidovaných podlah, tu horní vrstvu na hydroizolací likvidovat jako nebezpečný odpad, kde byl zvýšený výskyt právě řezných emulzí z doby, kdy tam byla pravděpodobně obrovna. Zbytky chloru, zbytky zinku ani jiných těžkých kovů, ani při výmuzích podle tabulky 1 a 2 nebyly zjištěny. Dobře, tak určitě se na to podíváme. Děkuju. Tak, pan Pinžek. Je to asi důležitý rozhodnutí, který jsme tady dneska měli udělat a já jsem se zeptal, kolik to bude stát. Tak myslíte, kolik bude stát ten objekt? Kolik bude stát výstavba, kolik bude stát pozemek, kolik bude stát provoz té dětské skupiny. To v souvislosti s tím, jaký je maximální možný dotační titul, protože do současnosti o tom nevíme vůbec nic. Tak, no, já stavím si tu dotazu. Tak. Nebo se omlouvám, že jsme podkladek někdy něco takového dostali. Já si myslím, že už jsme o tom vlastně relativně hodně mluvili, ale já se k tomu otevřu nějaké podklady. Mou poznámky, tak. Tak. Nevím, jestli to budu schopná jako takhle správně jakoby, říct. Kolik bude stát ten objekt? To finální číslo budeme znát na základě finálního rozpočtu na zprovádění dokumentace. Možná by mi tohle mohlo asi podpořit pan Klopáč. Nicméně já tady mám část, kterou vlastně můžeme my získat na základě počtu těch dětí v té dětské skupině. My tam počítáme s dvěma třídami a na ty počty, které tam jsou plánované, na ty dvě třídy dětí, bychom měli dosáhnout na finanční podporu 34,9 milionů korun. Omlouvám se, dneska je fakt teplo, ale já to mám nějak takhle. Takže to je ta dotace, kterou my můžeme získat. Předpokládám, že ta dotace nám pokryje náklady na vybudování toho samotného objektu.
včetně nějakého základního vybavení, které v té dotaci, do té dotace může být taky zahrnuto. Může tam být zahrnuto vybavení v nějaké kvalitě, včetně vybavení venkovních prostor, zahrady. Co tam nemůže být úplně ze 100% zahrnuto, je nákup pozemku. Tam je ta uznatelná částka. Tak a teď konc, nevím, jestli to je 10%. Myslím si, že to bylo 10%. A to, kolik bude stát ten pozemek a projektová dokumentace, je vlastně věcí té smlouvy o smlouvě budoucí znaleckého posudku a jednání s developerem, se současným majitelem. Pak jste se ptal na provoz dětské skupiny. Provoz dětské skupiny předpokládá, že bude obdobný, ty náklady budou obdobné provozu naší mateřské školy s tím hlediskem, nebo respektive, když uvážíme to, že stavíme zcela nový objekt, který bude hospodárnější. My ale počítáme s tím, a taky i nastavena celá ta podpora Ministerstva práce a sociálních věcí, že budeme dostávat podporu stejně tak, jako dostává klasická mateřská škola od Ministerstva školství, tak dětské skupiny jsou podporovány Ministerstvem práce a sociálních věcí v, neříkám stejné, ale obdobné výši. To je tam vázáno na smlouvy s rodiči, na nějakou obsazenost a na věk dítěte. Více nákladů nebo větší příspěvek dostaneme na ty děti do 3 let, včetně o něco nižší je ten příspěvek na ty děti starší. Ale ten princip je v podstatě stejný. Dostávali bychom tedy částku od Ministerstva práce a sociálních věcí, stejně tak jako školka od Ministerstva školství, a provozní náklady, stejně jako my dáváme školce, tak bychom hradili i té dětské skupině z provozního rozpočtu, respektive z městského rozpočtu. Možná bych poprosila Renatu, jestli si teď konc nepamatuje ty částky, ono vám dalo v řádu... No, já jsem to počítala v té další dobu a počítala já jsem myslela ty příspěvky na to dítě, jo, jestli nemáš v hlavě. Ne, jako řeknu, ale v hlavě nemám, ale je to příspěvek na děti do 3 let, je asi 500 korun na dítě, který ten den je ve školce a ten příspěvek. Pak je ještě příspěvek asi 15 korun na jídlo, nebo na osobu, která se stará o vydávání jídla. A u těch dětí mladších si myslím, že ten příspěvek je nižší, řeknu. Ne, naopak je ten příspěvek vyšší u těch mladších dětí, protože ta péče náročnější. No, ale je tam větší rozdíl, já řeknu třeba 300 a 700. Jako, z hlavy to nevím, z hlavy to fakt teď se podívat. Můžu tedy? Já bych tomu ještě jenom dořekla, že my jsme si udělali takový jako jenom úplně hrubý odhad těch provozních nákladů. Není to v detailu. Tím se můžeme samozřejmě zabývat jako posléze. Nicméně to vychází vlastně obdobně jako u té mateřské školy, jo, že tam bude nějaký příspěvek, roční příspěvek města, plus tam bude příspěvek od toho Ministerstva práce a sociálních věcí. A pak je samozřejmě na nás, jak nastavíme to školné, školkovné, jestli budeme držet stejné, jako je ve školce tady státní klasické, anebo jestli si řekneme, že v případě těch dětí mladších dává smysl třeba chtít s tou náročnější péči chtít příspěvek jako vyšší. Já bych byla proto nastavit to stejně jako je v té mateřské školce. Takže provoz máte nějak spočítaný, ale vlastně žádný materiál jsme k tomu nikdy nedostali.
Kolik bude stát ta budova? Můžeme to doplnit, samozřejmě. Kolik bude stát ta budova, jsem se od vás teď taky nedozvěděl. Jestli existuje nějaký odhad, co jsem pochopil, tak je to daný teda ke stavebnímu povolení. V tuto chvíli je kompletní dokumentace ve fázi dokumentace pro stavební povolení a je v 80% zpracovaná dokumentace pro provedení stavby. Chci říct, že budova je v energetickém standardu A, jako maximálně úsporná, ona je to totiž mimo jiné jedna z podmínek pro získání té dotace. Ty nároky na provoz ve smyslu spotřeby energie a toho by skutečně měly být výrazně nižší oproti stávajícím objektům, které máte v majetku. Zároveň ta budova není projektovaná jako předškolní vzdělávání dětská skupina. Má plnohodnotný parametry mateřské školy, protože takto byla před vlastně známostí té dotace po celou dobu projektována. To znamená, je to plnohodnotná budova pro mateřskou školu v rámci platné legislativy pro předškolní vzdělávání. Je takto posouzená i krajskou hygienickou stanicí Středočeského kraje se všemi věcmi týkající se i ploch, které vyhláška mimo jiné v lednu letošního roku zrušila. Ale jsme vyhláškoví, to znamená, kdyby nedošlo ke zrušení vyhlášky, tak máte platnou školku v těchto parametrech. Předpokládané náklady před soutěžením, protože školka projde standardní soutěží do zákona o zadávání veřejných zakázek, takže předpokládané náklady před soutěžením jsou těsně pod hranicí 30 milionů korun, včetně všech venkovních úprav a vybavení. Je to cena na klíč. Ale za kolik vy soutěžíte, to nedokážu říct. Děkuji, že jste to řekl za nás, když jsem dohledala ty přesně podklady. Tak, to nám to pan Kopáč říkal, já jenom teď to neumím úplně vychytáno z hlavy. Nicméně já nevím částku těch 34,9 jako maximum, co můžeme dostat v rámci. To já chápu, že to je ta maximální dotace, co můžeme dostat, a já jsem se ptal teda, jaký jsou vlastně ty náklady. Takže náklady na stavbu můžeme předpokládat teda 30 milionů. Je to i je krátce nějaký tý externí zahrady, která se tam tomu uvažuje. Včetně oplocení a vybavení té externí zahrady, protože ona byla vypodmínkována hygienickou stanicí odborem předškolního vzdělávání. Včetně nějaký třeba protihlukový stěny od COVID? Můžu vám doložit měření hluku. Ten hluk je v této oblasti trošku specifický a je dán profilem toho terénu, respektive úrovní terénu nad vlastní tratí. To znamená, paradoxně, nejmenší hlukové zatížení má budova mateřské školy. Větší hlukové zatížení mají následné objekty zemí, protože ten hluk v podstatě se matematicky šíří kvadraturou vzdálenosti a výšky. To znamená, ten vál, který tam dneska je, ten stávající vál, tam funguje jako protihluková stěna. A zeptám se, za kolik nám ten pozemek dáte? Na to neumím odpovědět, že nejsem vlastníkem, jsem zástupcem a ta schůzka vyvolaná paní starostkou teprve bude. To znamená, zřejmě potom tu informaci dostanete. Myslím, že víte, že chceme vždycky otázkou jednání. No, bez pochyby, ale myslím si, že když se rozhodneme do takovýhle věci, tak já teda osobně bych chtěl znát už nějaký návrh, jak ta cena prostě bude vypadat. Protože jestli tady mám schvalovat realizaci nějakého záměru a nevím vůbec, kolik bude stát, tak já takovýhle záměr prostě nemůžu schválit. Myslím si, že zodpovědně vlastně nikdo by ho neměl schválit. Můžu to technickou, když jsem přihlášený. Je to správný? Jsi teďka přihlášený. Tam Bartoš je přihlášený stejně jako pan Soukup do technicky. Já jenom řeknu takhle, je to úplně jasný. Chápu, že nikdo neví všechno. Pojďme a souhlasím s Vítkem, my jsme ty materiály, já osobně teda jsem asi šlendrián, já je nemám. Dejme je dohromady ty materiály, jo. A kde budou vyjmenované parametry, to se můžeme dohodnout. Cena za pozemek, provozní náklady, termíny, jo. A pak to můžeme vyhlasovat. Škoda, že jste si o tyhle ty podklady neřekli, když jste dostali podklady, mohli jsme vám je připravit, mohli jste je tady dneska mít a nemuseli jsme se o tom dohadovat. Nicméně myslím, že všechno, co jste potřebovali vidět, jste se dozvěděli a proto neschvalujeme ani prodej toho pozemku nebo koupy. Je tam jenom seznámení s tím konceptem smlouvy. Protože, jak už bylo zmíněno, znalecký posudek se teďka tvoří, ještě ho nemáme. A teprve ten znalecký posudek bude podkladem pro jednání. Samozřejmě investor, vlastník pozemku a momentálně držitel projektové dokumentace jistě svoji představu o ceně má, ale my si ji vytvoříme na základě toho znaleckého posudku, protože od toho se musíme odrazit. A můžeme se potom bavit o tom, kde se najde nějaký střed,
či nikoli. Ale abychom teďka tady házeli nějakými částkami a znalecký posudek nám potom řekl něco jiného, teď si můžeme myslet, že tušíme, jako jaká ta výše bude, kolik zhruba stojí projektová dokumentace na takovýto objekt, to si dneska dokáže spočítat na základě různých aplikací na internetu, leckdo nebo z nějaké znalosti věcí, ale myslím si, že to není na místě, protože nemáme ten podklad. Budeme tady házet částky, které potom by mohly případně ovlivnit to budoucí jednání. Myslím si, že to teďka není na pořadu den, právě z toho důvodu, že nemáme ten základní podklad. Pokud byste měli zájem k tomuto se sejít a udělat si nějaké pracovní jednání, tak se tomu vůbec nebrání, myslím si, že to je vhodné. Ale k tomu, abychom vlastně schválili ten záměr, že rozšiřujeme to zadání jenom z mateřské školy na kapacitu dětských stupeň, že k tomu ty podklady jste měli a ty otázky, které jste kladli, jsme se snažili zodpovědět i s informacemi, které má zástupce investora. A opakuji, pokud jste chtěli tenhle ten detail, škoda, že jste si o něj neřekli dopředu. No ne, já se omlouvám, mě to dráždí, protože my se tady bavíme o základních věcech, jak zhodnout trubku za 30 milionů. A vy řekne o tento detail, to úplně není detail. Ale vůbec se o tomhle to dneska nebavíme. To je víc podstatných údajů, ne detailů, ale v pořádku, říkám, neví nikdo nic. Neví každý všechno, prostě chápu to. Já myslím, že tak já jsem dohledala ty částky, ty příspěvky na provoz a stravu dětí do 3 let. Je 554,74 Kč měsíčně a na dítě na 3 roky je to 326,32 Kč. Je to valorizováno a jsou to stejné částky, jako jsou pro mateřské školky. Tak, Jiří Sochor ještě chtěl něco říct. Tak jistě, tak ohledně té ceny, ta už tady padla odhadní zastavu, to je proměna, kterou jako zhruba víme. Tu proměnu, kterou nevíme, tak je dohoda, která bude dohoda, jaká předdohoda ohledně ceny za pozemek a za ten projekt. Teda my v tuhle chvíli vědět můžeme, ale nevíme v tuhle chvíli kvůli tomu, že trvá určitě pořád. Každopádně ale, v tuhle chvíli my schvalujeme pouze záměr a to je potřeba kvůli dotaci. My můžeme schválit záměr a město to nezavazuje k ničemu, nezavazuje nás to ani ke koupi toho pozemku, ani k realizaci té stavby. Je to ale potřeba dneska schválit tak, aby pokud v tom budeme chtít pokračovat, aby jsme v tom pokračovat vůbec mohli. Zároveň je to dětská skupina a my máme jako město od roku 29 ve vztah povinnost, když se ptal na provozní náklady, tak od roku 29 stejně máme povinnost mít dětskou skupinu pro všechny děti, které dovrší 2 let. Tudíž ano, musíme vědět provozní náklady a ano, ta budova se staví tak, aby provozní náklady měla co nejnižší. Ale dnes tak jako obec máme povinnost tuto službu občanům poskytovat. To je rozhodně není irelevantní se bavit o tom, kolik to bude stát, ale v danou chvíli to není nutné, naopak musíme si do zadání říct, aby to stálo co nejméně, protože to stejně musíme dělat. To je, musíme zajistit, aby to bylo co nejmenší a takhle ten bude v tuhle chvíli dělaný. Tudíž já si myslím, jestli můžu poprosit, tak schvalme to, že schvalujeme záměr a bez tak musíme ještě jako zastupitelstvo, ne jako rada, ale jako zastupitelstvo, schválit, jak potom ten výběr, který bude trvat nějakou dobu, než budeme schopni to stavět, tak samozřejmě i v tom dalším kroku tu cenu za pozemek a za ten projekt. Na to ostatně nejspíš budeme muset schválit mimořádný zastupitelstvo v mezičase. Tudíž v tuhle chvíli schválíme-li záměr a vám se to nelíbí, tak bez tak vás prosím o to, abyste ten záměr schválili a ve finále potom můžeme licitovat o ceně v dalším kole. Ale pokud to neschválíme, tak si tu cestu zavřeme a bude to problém. Co se stane, když město tu dotaci nedostane? Jaká je souslednost dějů ve smyslu záměr města koupit ten pozemek, jestli ten pozemek se může koupit až v okamžiku, kdy bude rozhodnutá dotace, nebo stejně město koupí pozemek a pak bude čekat na rozhodnutí o dotaci a pak se bude rozhodovat dál se s pozemkem a s tím projektem. Vlastně bych tak jako řekl, že jestli to chceme realizovat jedině v případě, že je dotace, nebo jestli to chceme realizovat tak jako tak. Na únorovém jednání jsme už schválili záměr stavby v mateřské škole v této lokalitě
schválili jsme ho bez toho, aniž bychom k tomu věděli o té výzvě, věděli o té dotační možnosti. Takže to je jedna odpověď. Ale to už byla odpověď na dotační příležitost. Tato výzva byla otevřena v březnu. Tohle je výzvědětská skupina, proto se to bude trošku jinak. Předtím to byla skupina, a tohle je vyšší a vyšší částka. Tak. Ta realizace vzhledem k podmínkám té dotace musí začít vlastně paralelně s podáním žádosti, protože podmínkou dotace je realizace do března, kolaborace do března 2026. My předpokládáme, že bychom tu žádost podali v termínu té výzvy, což je do prosince letošního roku, ale už paralelně s tím by probíhaly kroky, jako je výběrové řízení na zhotovitele stavby, a nečekali bychom na rozhodnutí, protože tím bychom si vlastně znemožnili to, abychom splnili ty podmínky té výzvy. Takže to je asi ta odpověď. Takže záhy bychom byl pozemek co nejdřív. Přesně tak. A pak teda přichází ten okamžik, kdy si dostaneme dotaci, nedostaneme dotaci a mezi tím už teda stejně už se projektuje školka. To je vyprojektovaná. To už je vyprojektovaná, je podaná žádost o vydání stavebního povolení. Je to všechno vlastně v rychlém sledu a je to z toho důvodu, že je tady ta velmi jakoby otevřená možnost získat dotační podporu. To, že je pravděpodobné, že bychom tu dotaci dostali, vlastně máme opakovaně potvrzenou přímo z Ministerstva práce a sociálních věcí. Je tam ta nároč opravdu takhle otevřená jako obce, pojďte dělat dětské skupiny, máte, což jsem ráda, že tady Jirka zmínil, chtěla jsem to říct následně, máte tu povinnost od následujících let zajistit umístění i pro děti mladší 3 let. Já jsem chtěla v rámci diskuze říct právě nebo zdůraznit to, co je v tom bodě A, a to je to pověření pro radu města připravit podklady pro podání žádosti. To je to, co my jako nyní potřebujeme nutně schválit, abychom dělali další kroky, které by vedly k podání žádosti o dotaci. Ta žádost není vůbec jednoduchá. Je tam potřeba doplnit mnoho detailních podkladů a myslím si, že i tyhle detailní podklady v rámci té přípravy té žádosti o dotaci vám zodpoví řadu těch vašich otázek. Já jenom technickou věc, aby bylo čisto jasno, tak projektovou dokumentaci projektuje soukromá firma v tuto chvíli a to město nezaplatilo nic za ní moment. Ale vy nemůžete jich zaplatit. A ano, ale samozřejmě se jako zastupitelstvo suverénní můžeme rozhodnout, že to vůbec nechceme. Já si nemyslím, že by to bylo správné rozhodnutí, ale pokud k tomu rozpějeme, tak ta možnost tady stále je. Z tohohle pohledu. Tak jako nezbyde nic jiné, než to koupit, ale jaký bude peníze. No to ne, pokud to nebude mimo normální rámec, tak předpokládám, že se dohodneme na tom, že to uděláme jako normální rámec, a nebo když se na tím nedohodneme. Jako, tak to je. A to není jako volení, to není jako všechno, co schvalujeme dneska. Tak, nikdo další teda není přihlášen do diskuze. Přečtu tedy navržené usnesení. Zastupitelstvo města za A schvaluje realizaci záměru budování kapacit dětských skupin v lokalitě Letnické náměstí a pověřuje radu města přípravou podkladů pro podání žádosti o finanční podporu z dotačního programu Národní plán obnovy, výzva číslo 31-22-045, budování kapacit dětských skupin. Za B bere na vědomí koncept smlouvy o smlouvě budoucí kupní mezi městem Litvice nad Vltavou jako kupujícím a společností Diamond House SRO IČO 03-70-76-476 jako prodávajícím dle předloženého návrhu na pozemky parcelní číslo
317/3, 317/4, 317/7, 320, 322 a 323 všech katastrálních území Letky odkládá radě města připravit smlouvu pro projednání na následujícím zastupitelství města. Hlasování bylo ukončeno, usnesení bylo přijato 8 zastupiteli, 1 byl proti, 5 se zdrželo. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Ukončuji projednávání tohoto bodu a přistoupíme k následujícímu bodu číslo 12, kterým je rozpočtové opatření číslo 2 v roce 2024. Poprosím asi Renatu Baslovu, jestli by nám k tomu řekla základní údaje. Tak, rozpočtové opatření číslo 2 zahrnuje na straně příjmů, já budu asi rovnou říkat ty jednotlivé položky, 809 tisíc navýšení daně z příjmů za rok 2023, 15 000 korun navyšujeme u položky výběr poplatku za psy, protože už dnešní datu, nebo už když se to připravila, tak už jsme měli rozpočet přikročen a neustále chybí další majitelé miláčků psí, kteří platí poplatek. Další položkou je paragraf 1381, kde jsme který snižujeme o 256 tisíc, ale snižujeme ho o prospěch dalších paragrafů 1386 a 1387. Všechno se týká daně z hazardních her na základě nového zákona. Pro letošní rok vlastně dochází ke změnám v těchto paragrafech, ale já nedokážu z tenhle okamžik říct si částky, které nám přijdou z této daně, jsou konečné, anebo budeme ještě budou v následujícím období dělat rozpočtové opatření, že to nedokáže nikdy dobrat, jaká daň bude. Další položkou je zmiňovaná částka 96 tisíc na volby do Evropského parlamentu. Potom je to 110 tisíc, odečítáme z položky 4122, protože na základě přijaté dotace nebo rozhodnutí o dotaci na IT vybavení stavebního úřadu jsme obdrželi informaci o jiném paragrafu, do kterého máme převést tuto dotaci. Paragraf 3319, ostatní záležitosti kultury, tam navyšujeme příjmy dle skutečnosti. Ostatní zájmová činnost, tam máme částku 3263 Kč, což je vrácená dotace roku 2023 a musíme ji mít vlastně v letošním roce příjme. V nebytovém hospodářství jsme už jedno rozpočtové opatření dělali a teď děláme druhé, protože jsme dostali dlužné nájemné z minulých let, které jsou a 700 tisíc jsou dvě položky, které dochází k převedení na jiný paragraf mezi paragrafem 323 a 7 paragraf 325. A pak tady ještě máme, obdrželi jsme přeplatek za plyn, a přeřadili jsme ho, protože se týká objektu hasičů, tak jsme ho přeřadili paragraf 512 požární. Z důvodu navýšení příjmů o 1 060 023 Kč se nám vlastně snižuje saldo na 1 159 000 Kč a na straně výdajů neměníme celkový objem vydaných finančních prostředků, ale dochází ke změně mezi paragrafy, kdy už dneska víme, hned v prvním bodě, že nestihneme zrealizovat plánovanou
silnici nebo napojení letecké vzduš ve výši 600 000 Kč a tuto částku teda snižujeme výdaje, ale navýšili jsme výdaje v souvislosti s volbami o těch 96 000 a zároveň jsme navýšili výdaje u daně z příjmu, kterou jsme museli odvést za rok 2023. Já bych se jenom zeptal, to je moje neznalost, tam ta záležitost příjmy z toho hazardu, my tady máme hazard určitě ještě, já může nějaká vyhláška, kdo si ho vypůděla z města, teď jsem to nějak nesledoval. To jsou transfery ze státního rozpočtu. Jo, to je přepočet, jo, jasně, rozumím, dobrý. Jestli nikdo není přihlášen do diskuse, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 2 v roce 2024 města Litice nad Vltavou, kterým navyšuje rozpočet na příjmové straně o 1 060 000 korun na 89 741 990 920 korun. A na výdajové straně ponechává na výši 90 milionů 901 tisíc korun. Na výdajové straně je navržen přesun částek mezi paragrafy bez navýšení celkových výdajů pro rok 2024. Saldo rozpočtu se snižuje na částku 1 milion 159 tisíc korun. Navazuje na předchozí, který řeší investorskou výstavbu na Leteckém náměstí v prostoru bývalého brownfieldu. A protože máme od loňského roku schválené zásady pro spolupráci s investory, kterými říkáme, že každá investorská výstavba bude zavázaná vůči městu nějakými povinnostmi, které z nich plynou nějaké finanční plnění, aby jako město mohli v budoucím období vlastně plnit nároky, které ta investorská výstavba do města přinese, protože přinese samozřejmě nemalé nároky na občanskou vybavenost, na údržbu veřejných ploch, údržbu komunikací a zároveň víme, že některé kapacity nemáme dostatečné, jako již zde zmiňovaná kapacita školských zařízení, tak proto předkládáme smlouvu o spolupráci, která vychází ze vzorových smluv, nebo z vzorové smlouvy, která je součástí zásad pro spolupráci s investory, včetně tedy těch základních částek, které jsou vlastně schválené zastupitelstvem. Součástí teda té smlouvy by měla být i vlastně uplatnění valorizační doložky, která byla nastavená v těch základních zásadách, že vlastně už od letošního roku by měla být uplatněna ta valorizace zahrnující inflaci, která v loňském roce byla ta poměrná výše inflace vyčíslena na hodnotu 10,7%. Už jsme ji vlastně uplatnili letos u nájemních smluv. Takže předpokládám, že bychom tuto valorizaci uplatnili.
asi jako základní úvah. Ještě to, že smlouva teda byla předložena se záměrem výboru rozvoje, jak už i pan Bartuš zmínil, že jsme se tím zabývali. A text té smlouvy, tak jak ji předkládáme zastupitelstvu, byl výborem rozvoje doporučen a schválení. Včetně té valorizace teda politika. Já bych se zeptal, mně úplně není jasný, jaká, ne, to je předčasná otázka, kolik to bude, no, máme jako přinesli. Je to v té smlouvě. Já to tam si nepamatuju. Kdybychom si to řekli, bude to částka, já. No, kolik dvou milionů, ano. Je to teda ta částka za těch 12 rodinných domů a dělení pozemků. Ta plocha, která je vyjmutá pro tu stavbu mateřské školy nebo dětské skupiny, z té se jako logicky ten výpočet jako se tam nezahrnuje. Já tady ještě, abychom si udělali jasno v tom, že se shodneme na tom, že budeme vyžadovat tu hodnotu vlastně té základní částky 1100 korun, kterou jsme schválili na tom prosicovém zastupitelstvu, že uplatníme teda tu inflační doložku na ní, tak se domnívám, že bychom to měli mít vtěleno do toho usnesení. A abychom vlastně v tom návrhu smlouvy je tam ponechán takový otazník s tím, že teda město navrhuje to, aby ta valorizace byla provedena, ale myslím si, že by bylo správné, abychom tuto informaci vtělili i do toho usnesení. Tak já zkusím. Dát jako protinávrh k tomu. K tomu základnímu. A ještě tam skupinu, co jsem chtěla tam přidat, aby se to zobrazilo. Pardon, já jsem to dala na špatné místo. Zpět. Jsem se ztratila překlad. Ještě jednou. Lépe. Prosím. Je to potvora, ta aplikace. No jo, někdy jo. Ale já jsem se nekoukla, v jakém jsem budě. To je moje chyba. To je boh mezi hlavou a rukou. To přiznávám bez mučení. Toho západního textu připojila
že souhlasíme s využitím valorizační doložky a započtení průměrné míry inflace za rok 2023 ve výši 10,7% do výpočtu finančního plnění investora. Jestli návrhová komise s takovým zněním souhlasí a... Já jsem se jí bála smazat, protože ono se to pak mazalo celý, jako, tak jsem to byla jako rychle jako odkaz. Tak asi tedy, jestli se někdo nehlásí dál do diskuse, tak přistoupíme k hlasování. A první, o čem budeme tedy hlasovat, je protinávrh usnesení ve znění zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o spolupráci se společností Diamond House SRO IČO 03776476 na výstavbu 12 rodinných domů na pozemcích parcelní číslo 322/3, 320/5, 320/6, 320/1, 320/2, 320/3, 320/7, 317/4 pro infrastrukturu, 317/7, 317/3, 317/19, 317/22, 322/8, 323/3, 323/4, vše v katastrálním území Letky a souhlasí s využitím valorizační doložky a započtením průměrné míry inflace za rok 2023 ve výši 10,7% do výpočtu finančního plnění investora. Skončilo, usnesení bylo 13 zastupiteli schváleno, jeden byl proti. Tímto byla navržená smlouva o spolupráci se společností Diamond House přeschválena a můžeme ukončit projednávání tohoto bodu a přistoupit k dalšímu. Dalším bodem je zpráva výboru územního rozvoje a strategického plánování. Na programu jednání jsme měli tentokrát čtyři témata. Jedním z nich, který byla ta smlouva o spolupráci, o které jsem již hovořila. Dále byl prvním bodem zadání dopravní koncepce města, protože jsme na různých jednáních i na základě podnětů od občanů v podstatě pozbírali poměrně velké množství různých dopravních nedostatků, závad a větších jako problémů, které se ve městě nacházejí. A vlastně završeno to bylo jednáním na správě železnic kvůli budoucímu napojení areálu ve Šroubárnách, ta plocha, kterou hodlá zastavit společnost Karlín Group. Je tam momentálně teďka už jako velká část toho areálu domlouvaná, plánují výstavbu, připravují regulační plán a v podstatě pokud bychom to dopravní řešení víc nerozvedli, tak je potenciální riziko a velká obava z toho, že by velká část té dopravy nám projížděla přes centrum, včetně prostoru kolem základní školy, přes křižovatku, která je tady u úřadu, kterou plánujeme v rámci projektu 3 v 1 sklidnit, takže je to vlastně nežádoucí vliv, plus ten příjezd do toho centra by měl procházet skrz ulici Vltavskou, která je úzkým hrdlem a je to prostě nežádoucí. Takže vlastně proto jsme vyvolali jednání se správou železně s cílem nalézt další možné propojení přes trať, abychom tu dopravu z areálu pod tratí odvedli jiným způsobem, protože je samozřejmě jasné, že výstavbou Karlínu a přestavbou toho brownfieldu bývalý šroubáren to v tom severním cípu nekončí, postupně bude jistě zájem i ostatních vlastníků, kteří v areálu se nacházejí,
nějakým způsobem ty provozy tam namíchat a vlastně tu výstavbu tam provést také. Takže proto si myslíme, že je potřeba na město se podívat opravdu v tom globálním hledisku a vzít to ze široka. Čímž neříkám, že ta drobná dílčí opatření, která se dají provést rychleji, tak po konzultaci s dopravními inženýry nezačneme řešit také. Protože ten detail, který má na starosti dopravní koncepce, je jiný než to, co je, já nevím, zrcadlo někde umístěné, jenom tam, kde je to momentálně nebezpečné. Takže to je jenom na vysvětlení, proč je tady toto zadání. Bylo to první výkol, protože jsme si říkali, že vlastně členové výboru k tomu budou moct vkládat další podněty. Je nějaký základní dokument, do kterého budeme zapisovat informace a požadavky. Chopil se toho i pan architekt Kopeček, který se do té práce chce také zapojit. A takže to je ta první věc, kterou bychom rádi pracovali. Já bych jenom chtěla v této souvislosti připomenout, že ten požadavek na dopravní koncepci už tady byl v minulosti. Bohužel se to nepovedlo dotáhnout do nějakého detailu, který by byl uchopitelný. Vlastně máme jenom nějakou urbanistickou studii, která byla zpracovaná v rámci přípravy strategického plánu. A ten detail, který pan architekt zpracoval tehdy, vlastně nám nepřinesl nic nového. Tak proto se vlastně k tomu tématu musíme vrátit znova a řešit to opravdu detailněji s větší analýzou těch závadných míst a budoucích potřeb pro rozvoj města. Dalším bodem bylo projednání žádosti vlastníka pozemku, který se nachází naproti anglickému hřbitovu, vlastně na výjezdu směrem na Krouby. Je to takový ojedinělý zastavitelný pozemek, který se dostal do územního plánu před spoustou let, ale vůbec nenavazuje na ostatní zastavené území a před nějakou dobou, asi i z tohoto důvodu, že je to trošku nelogicky vymezená zastavitelná plocha, je na této ploše vlastně udělaná stavební uzávěra. Pravděpodobně ten majitel o té stavební uzávěře neví, takže navrhl dva rodinné domky, které pravděpodobně teda nebude mít možnost zrealizovat, protože doporučení výboru rozvoje je jednoznačné nedoporučit udělení výjimky ani další možnosti výstavby. V návrhu nového územního plánu je tato plocha vrácena ne do zeleně plochy, ale do plochy určené pro rekreaci, to znamená nějaká chatka, něco takového, to, co je tam, vlastně jsou to, je ta chatová osada nedaleko, tak že se neodebírá úplně, ale vrací se do velmi redukované možnosti zástavby. Těch důvodů, proč výbor rozvoje se k tomu postavil tímto způsobem, je i to, že v podstatě do této lokality nejsou dotažené žádné inženýrské sítě a ta budova by musela být 100% samostatně jako soběstačná, což může být jako hezká myšlenka, nicméně, když si představíte, kde to je a co se nachází pod ním, tak vlastně dvě domovní čističky na ostrohu nad celou ulicí Hašlerovou, kde jsou studny, kde není v tuto chvíli vodovod a všechny ty domy jsou odkázány na vlastně zdroj vody ze studní, tak i tohle to byl ten důvod, proč jsme jednoznačně řekli, že tato výstavba není možná. Tak to je na vysvětlení, v jakém duchu bude z města odcházet stanovisko k tomuto projektu. Ještě podotýkám, že v tuto chvíli stavební uzávěra říká, že se tam smí dělat jenom bourací práce a výstavba inženýrských sítí, které jsou jakoby nad místního významu, to znamená ne pro ten jeden pozemek, ale pro to, že si tam nádherný čas bude potřebovat udělat přeložku elektrického vedení nebo něco takového, tak v podstatě se tam z té individuální výstavby nesmí nic. Tak, tohle je ta smlouva o spolupráci, to jsme si už říkali v tom předchozím projednávaném bodě a čtvrtým bodem byl záměr společnosti Great Home Letka 2, smlouva o spolupráci a změna projektu.
Tento bod jsme zařadili i z důvodu opakovaných žádostí pana Táčnera, abychom vlastně jako město uzavřeli smlouvu o spolupráci. Na minulém zastupitelstvu jsme si tady vysvětlili, jak to bylo tedy s tím finálním přiznáním souhlasu s tou původní navrženou částkou. Nicméně my jsme opravdu znova prověřili, jestli v spisové službě existuje ta datová zpráva, která byla zmiňovaná v těch žádostech a opravdu nalezená nebyla. Pak jsme se dotazovali, jestli existuje nějaký, a každá datová zpráva má nějaké číslo, nějaké označení. Tak bohužel teda pan Páčner nám sdělil, že vlastně ta datová zpráva nakonec nebyla odeslána, takže vlastně my jsme opravdu neměli co najít. Takže jsme vlastně se dostali do toho stavu, že smlouva v tom předchozím znění v rozsahu vlastně tak, jak byla uzavírána za město se společností Skanska, tak uzavřená nebyla ani po celý loňský rok, než jsme schválili zásady o spolupráci, tak vlastně ta jednání nebyla vyvolána a v tuto chvíli se výbor rozvoje shoduje na tom, že není vlastně jiná varianta dalšího řešení, než uzavřít smlouvu o spolupráci podle schválených zásad o spolupráci s investory. A ten důvod je podpořen i skutečností, že tento projekt nemá zajištěnou kapacitu na čistění odpadních vod, která sice papírově, ale je vyčerpána existujícími přísliby pro jiné projekty. Jak jsem si dodatečně uvědomila, tak jedním z těch projektů, kromě těch vlastně čistě bytových, co je Skanska a lokalita nad koupalištěm Vinova v zahradě, tak vlastně je ta kapacita papírově vyčerpaná i projektem s pana doktora Matouška vlastně na Seřadišti, ten připravovaný projekt sociálně zdravotního zařízení. To jsem si uvědomila vlastně dodatečně, že tam je pravomocné územní rozhodnutí, které fixuje ten vydaný příslip. Takže vlastně jsou to tři takové, dva opravdu velké projekty a jeden menší, to lokalita nad koupalištěm. Takže to je vlastně vysvětlení toho, proč sice nedosahujeme počtem obyvatel té papírové kapacity těch 4500 ekvivalentních osob, ale protože jsou tady projekty, které byly předjednány a mají tu kapacitu čistění odpadních vod rezervovanou. Projekt vlastně společnosti Great Homes se snaží na to reagovat. My jsme vlastně z došlé pošty zjistili ze stanovisek, které přišly na stavební úřad, že připravuje vlastně řešení odkanalizování toho bytového domu prostřednictvím jímky, bezodtokové jímky na splaškové vody. Ale tak, jak z těch stanovisek vyplývá, tak ta jímka má mít kapacitu 40 kubíků, což když se propočetlo, že ten bytový dům počítá s 50 obyvateli ve 20 bytových jednotkách, tak vlastně tato jímka by se naplnila za týden. A dál jsme propočítávali, že vlastně za ten rok by tam muselo jet minimálně nějakých 180 svozových vozidel, které by se vyváděly a že to je jako nepřijatelné. I jako z hlediska principiálního řešení, aby bytové domy byly vlastně v městě, kde existuje kanalizace a kde i ti, kteří původně jímky měli a vybudovala se kanalizace, jsou povinni na tu kanalizaci se napojit, tak abychom vlastně to řešili tímto způsobem. Tak já k tomu chci jenom dodat ještě jednu věc, že vlastně to, že kapacita čistění odpadních vod je tady nedostatečná, vlastně se tím zabýváme. Na jednom z předchozích zastupitelstv, pardon, jsem v lednu, v únoru jsme schválili
memorandum a smlouvu o spolupráci s VKM o tom, že bude se připravovat projektová dokumentace na posílení kapacity čistírny odpadních vod. Mám zprávu, že představenstvo VKM tu smlouvu také schválilo, takže posouvá se to dál do přípravy té projektové dokumentace a máme zájem tu kapacitu navýšit. Nicméně právě proto, že to je posílení kapacity ne pro stávající obyvatele, ale pro ty rozvojové plochy, tak je férové, aby tyto projekty, které tu kapacitu nemají zajištěnou, tak aby na ní přispěly a aby město ty peníze, které má, bytě máme jako nastřádané, což je fajn, aby jsme je používali právě na ty projekty, které jsou opravdu pro všechny a nejenom pro ty rozvojové lokality. Takže v okamžiku, kdy projekt nemá zajištěnou kapacitu na čistírně, měl by být automaticky povinen na tu čistírnu přispět a ne očekávat, že to zaplatí město, protože město má platit ty projekty, které jsou jiné. Tak, to byl vlastně nápoj teda výboru rozvoje a jestli máte teda nějaké dotazy k tomu. Tak, nikdo se nehlásí. Přečtu tedy usnesení. Ještě, pardon, promiňte. Je tady Martin Tač? No, nemáš nic. No, jestli se mě vstoupíte, tak bych... Já jsem čekal, jestli se přihlásíte. Jo, tak jo, tak Martin Tač, můžu ještě, děkuju. Já jsem chtěl vlastně uvést to, že tenhle záměr, který připravujeme, tak my jsme vlastně za společnost podali, nebo v rámci projednávání toho záměru v roce 2021 město dalo požadavek uzavřít plánovací smlouvu. Na což jsme reagovali a reagovali jsme tak, že jsme plánovací smlouvu připravovali v duchu, co byly podklady jako Beskansky a to jsme podali oficiálně dopodatelně v roce 2021 jako žádost o projednání v radě. Toto se neuskutečnilo, do dnešního dne ten bod nebyl zařazený na jednání rady. Následně jsem teda komunikoval přes e-maily, což je to zmíněný ta druhá stanovisko, nebo ta druhá část toho, což na minulém zastupitelstvu mi bylo vysvětleno, že e-maily jako nefungují, že to není oficiální cesta. Tak jsem jako třetí etapu používal datové schránky, kde jsem v březnu letošního roku poslal datovou zprávu se mnou úřad, v dubnu letošního roku jsem poslal datovou zprávu a ani na tyhle zprávy nemám žádnou reakci. Jak teda mám já jednat a snažit se to dotáhnout? Jako město mi na jedné straně dá podmínku, uzavřete s náma plánovací smlouvu a na druhé straně na oficiální podání dopodatelů nereaguje, nezařadí to. E-maily, když posílám všem členům rady, tak mi vysvětli, že to není oficiální cesta. A když teď pošlu zprávy do datové schránky, tak nedostanu žádnou reakci. Vy jste se neotevřel datovou zprávu? V pondělí jste dostal odpověď na tři stránky. To myslíte z toho března? Ne, To teď tři měsíci? Na žádost, kterou jste poslal březnu a dubnu. Reagovala rada města, že se tím zabývala a tu žádost postoupila výboru rozvoje. Ale výbor rozvoje se neschází každých 14 dní, takže projednala tu žádost teďka na tom výboře, který jsem vám tady předestřela. A odpověď jste dostal v pondělí do datové schránky. V pondělí jsem teď datovou schránku neodvíral, jestli mi to... Je to tam. To jsem nedělal, ale nepřijde mi to, jestli jako... Když vidím, jak tady město... V nějakých jako konkrétních případech nechci spekulovat, proč to tak je, dokáže jednat rychle a pružně, dokáže některé věci vyřídit jako s neuvěřitelnou rychlostí celý vážně složitý proces. A na druhé straně, já tady řeším projekt od roku 2021 a jenom reakce na datovou zprávu trvá 3 měsíce. Myslím si, že neříkáte všechno, protože ode mě, od města, jste dostal vzorovou smlouvu o spolupráci na začátku letošního roku. Na tu nemám odpověď, že byste doplnili... Na to jsem reagoval tu datovou zprávu. Ano, ale tam jste vyjmenoval, co všechno vám město způsobilo a nebylo tam přílohou vlastně doplněná ta smlouva o spolupráci, abychom mohli jednat dále. Já jsem dostal někdy v únoru od vás... tuhle smlouvu, na čeho jsem reagoval 12.3.
kde jsem dal nějaký podněty, co bychom v tom měli řešit, a od té doby jsem nedostal žádnou reakci. Až teď, když jsem to probuval všude možně, tak pár dnů před konáním zastupitelstva přijde nějaká zpráva, kterou jsem ještě nečet. Takže to trvalo 3 měsíce. Já jsem zareagoval během 10 dnů na tu věc a od té doby jsem neměl reakci. Nezareagoval jste tím, že byste zaslal doplněnou vzorovou smlouvu o spolupráci. Dobře. My nemůžeme vyplňovat za vás smlouvu do smlouvy věci, které vy z toho projektu vytáhnete. No, to já chápu, ale já jsem tam poslal x podkladů. Asi by mi přišlo jako logický a fér, kdybyste teda, protože já nemůžu vědět přesně, co chcete, kdybyste teda na tu datovou zprávu, kterou mám 12.3. pošlu, zareagovala, doplňte tyhle dvě věci a další body projednáme tehdy a tehdy nebo něco. To nepřišlo a po 3 měsících se něco jakoby uděje. Přijde vám těžký, jako když vám pošlu 12.3. a snažíme se jednat pružně a nějak jako fungovat. Jako odepsat, jako doplňte tyhle věci, to, co říkáte teď tady. Pane Karčere, já to můžu otočit stejným způsobem, můžu se ptát, proč jste tu smlouvu nedoplnil? Protože jste nevěděl, že to chcete a to, kdyby jste mi takhle poslala, já jsem tam napsal x bodů, na který jste mi vůbec nereagovala. Nemluvte jako, že já mám reagovat. Jako město, tak, na který mi město vůbec nereagovalo. Vy taky mluvíte já a je to společnost, jo? Můžu tedy ještě, Martine, já chápu, nikdo ti nemůže jaksi limitovat, co máš říkat, to ty víš dobře, ale já jsem to úplně takhle nemyslel. To už je poštolký příběh, který opakujeme do nekonečna, ale považuji za prokázaný. Ale mě spíš zajímalo v rámci toho výboru ty fakta, které jsou tam, jestli k tomu něco nemáš, že bych třeba něco, co mě uniklo, jo? Napojení na kanalizace nebo žádný kolem výjimek a tak dále. Tam to má nějaký konkrétní důvod, proč je to tak negativní. To jsem jako, anebo jestli ne, tak chtěl se nenutit k tomu, aby se říkal něco. Negativní to je, protože tenhle proces trvá tak dlouho. Mezi tím si někdo zasmluvnil kapacity čovky. Načež teda já mám od VKM, že mám likvidovat splašky jinak. Zadal jsem projektantovi ten zpracovat jiný řešení, v návodnosti že na to, že město nedokázalo jako zajistit tady ty kapacity díčovky a v podstatě tak jsme vymysleli řešení, který bude teď napojení čovky, teda napojení na tu jímku s přípravou na to, že až bude čovka, tak se napojíme na čovku. Pro nás jsou to samozřejmě zase více náklady z tohohle a já budu vlastně v situaci, kdy budu platit příspěvek na infrastrukturu a tu infrastrukturu mít nebudu. A pak jsou tady objekty nebo subjekty, které mají to připojení a ještě neplatí nebo budou platit, ale ty aspoň mají to připojení. Ale já budu platit za něco, co nemám. Budu platit úplně jiné peníze, než kdyby to rada v roce 2021 projednala, jak jsem jí tím podáním na podatelnu žádal. Nevím, jak se vy k tomu postavíte, že vlastně od roku 2021 nemám, jako se nedostalo něco, co jsem chtěl do rady. Takže to je to, proč jako to celý vzniklo, protože se to tady táhne od roku 2021. Mezi tím nastalo to, že se vyčerpala čovka, já musím řešit druhý řešení je jímka a tu teď asi evidentně chcete taky zase zotrhnout, nebo tam se neviděl konec toho usnesení. S tou jímkou není souhlas, členové výboru nedoporučili tuto realizaci, nicméně já bych ještě, abychom se furt netočili v kruhu, protože to, co tady říkáte, už jsme tady říkali několikrát, opakujeme obě strany, je stále to též, že vy ale neříkáte to celé, neříkáte to, že jste sice chtěl uzavřít smlouvu o spolupráci, ale nepřistoupil jste na ty podmínky, které tehdejší rada vám dávala. Navrhoval jste 250 Kč za metr čtvereční, rada chtěla 650, to byly stejné podmínky, to které měla zkrátka. To jsem chtěl, aby rada projednala, proto jsem psal v roce 2021. Já jsem podal oficiálně na podatelnu, nemyslím ty e-maily, já jsem oficiálně na podatelnu podal žádost o projednání. A vůbec se to nedostalo na program rady. Kdyby se tam dostalo, tak jsme ty jednání dotáhli a uzavřeli se to. A teď je teda ten nový fakt, který se nezmiňoval, tak teď mi řekněte, jak bude poslední k tomu, když jsem jako oficiálně podal, a je to teda, není to žádný e-mail, není to nic, je to prostě oficiální podání, kde mám jako doložení toho přijetí tady podatelnou, žádost o to projednání té smlouvy a neprojednalo se to.
A jak to budeme Radou města se ten váš záměr projedná. Není to v žádném zápisu? Je, kdybyste to správně přečetl, v začátek května, myslím, že 7.5. v té datové schránce to máte v tom stanovisku města, tak je tam uvedeno, že Rada města projednala a předává dalšímu projednání vaši žádost do výboru rozvoje. Takže ta chronologie tam byla, ano, akorát jste nedostal tu informaci o tom, že to rada projednala a posouvá to dál. Nyní jste na základě stanoviska a doporučení výboru rozvoje dostal odpověď, kde na závěru opět vás vyzýváme k jednání o smlouvě o spolupráci. Zároveň také o uzavření smlouvy na věcné břemena, na přípojky, které taky nemáte s městem projednané a ty už byly zmíněné v těch předchozích stanoviscích. Takže jako je to i na vaší straně, že máte jednat a nejenom si stěžovat, že město nekoná. Město koná, ale musíte některé věci dodat vy. Vy máte nástroje k tomu, abyste doplnil do smlouvy potřebné údaje o metrech čtverečních, abychom mohli potom pokračovat dál. Když to doplníte, můžeme na dalším zastupitelstvu schvalovat smlouvu o spolupráci se společností Great Home. Tam jsou ale ty podmínky zase nastavené asi úplně jinak, ne? Já teď potřebuji dotáhnout stavební Ty podklady podmínky. Jste k tomu dostal. Dostal jste ode mě zásady o spolupráci s investory i vzorovou smlouvu. Všechno je tam uvedeno. A teď teda na ty moje dva dotazy tou datovou zprávou mám odpověď tam. Ano. Po těch třech měsících. Dobře, tak já si to přečtu a zareaguji. Děkuji. Takže přistoupíme k hlasování, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu z jednání výboru územního rozvoje a strategického plánování ze dne 17.6.2024. Hlasování bylo ukončeno, děkuji, usnesení bylo přijato. Můžeme ukončit projednávání bodu číslo 14 a přistoupit k bodu číslo 15. Číslo 15 je zpráva kontrolního výboru. Protože se Lukáš Rajchl jako předseda kontrolního výboru omluvil z dnešního jednání zastupitelstva, tak pověřil členku kontrolního výboru Miladu Kropáčkovou, aby zprávu uvedla. Můžu technicky, já tady nevím na tomhle tom, jak se mám odhlásit, já bych potřeboval teď nutně odejít, to se z nějakého důvodu. Nebudeš, a já ten návod vás nemám. Měli odhlásit. Jo, tak mě odhlásit, já ho nemám, když tak na příště tady. Omlouvám se, děkuji. Ještě po dvále začíná, za hodinu. Musím někam dojít auto. Takže kontrolní výbor se sešel 17.6. v plné sestavě, takže jsme projednali veškerá usnesení ze zastupitelstev i z rady, a to od konce dubna, kdy jsme to dělali naposled. Byla tam přítomná paní místostarostka, takže případné dotazy. Zprávu máte všichni před sebou, teda, takže budou nějaké dotazy. Byla tam přítomná paní místostarostka, takže když jsme měli nějaký dotaz, nebo nám nebylo něco jasný, tak nám to zodpověděla, takže jsme tam nenašli žádné závady. Ale když jste měli nějaké dotazy, tak teda spíš vedení města, já už jsem. Tak, v tom případě přistoupíme k hlasování, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere zápis jednání kontrolního výboru ze dne 17.6.2024 na vědomí. Tak jsem hlasil, takže jako nehlasil.
tak to asi do nová situace nastala. Zdržel teda? Ne, nehlasoval. Bohužel není. Tam je nehlasoval jako žádný nehlasoval, což v podstatě situaci odpovídá, nehlasoval, nevzali jsme jeho názor v plen a nebeho teďka už odhlásit, že odpovědšel. Tak, děkuji, hlasování proběhlo, zpráva kontrolního výboru byla přijata a můžeme ukončit projednávání tohoto bodu a přistoupit k bodu 16, finanční dar na humanitární pomoc, který předkládá Honza Menšík. Poprosím tedy o úvod slovo. My máme už ve schváleném rozpočtu města částku 190 tisíc určitou na zahraniční humanitární pomoc. Máme zhruba přesně polovinu roku. Tím pádem myslím, že máme možnost vyčerpat nějakou část. A na Ukrajině stále probíhá válka a je tam potřeba pomáhat. Tedy navrhuji, aby se uvolnila částka 90 tisíc, 100 tisíc nám dál zůstane v rozpočtu a navrhuji, aby se to poslalo na konto společnosti České člověk tísni, pravděpodobně asi znáte, přímo na určení konto SOS Ukrajina 2024, kde ta pomoc bude určena na nevojenskou určitě pomoc, zejména na Ukrajině a částečně i na území České republiky. Na webu zatím udávají zhruba poměr dělení 70-30, 70% těch prostředků v tom kontu jde na Ukrajinu. Ono to začíná být čím dál tím víc, jak ty útočenci, co jsou tady u nás z Ukrajiny, tak už vlastně nepotřebují pomoc, naopak nám přispívají na deny. Takže to teď bude reálně 90-95% bude jako přímá pomoc na Ukrajinu, který bude nějaký humanitární pomoc, jak věcní, tak finanční. Máte někdo k tomu dotazy? Přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uvolnění částky 90 tisíc z paragrafu 62.21 humanitární zahraniční pomoc přijímá na finanční podporu Děti SOS Ukrajina pro organizace Člověk v tísni. Prosím, hlasujte. Děkuji. Hlasování skončilo. Usnesení bylo všemi zastupiteli přijato. Tímto můžeme ukončit projednávání tohoto bodu a v programu zastupitelstva nám zbývá poslední bod různé. Tak prosím, máte-li. Jirkalaj, prosím. Já bych nejdřív takovou provozní věc a potom z toho vzniknou dotazy. Dřívější éry bylo takovým pravidlem, že tady byla výběrová komise celoročně, která fungovala. Teďkom je to není zavedená, nebo ne, že byla zrušená, není zavedená. A dělají se lokální výběrové komise na určitý prostě ten záměr. No a teď nastala taková situace, já si to otevřu ten e-mail, jestli můžu, abych citoval. Získal se záměr tří akcí, a to postavila se dvě ze stavební a jednu stavební zahradnickou veřejnou zakázku, jde o rekonstrukci prostoru základní školy, modernizaci sálu ZUŠ a revitalizaci parku Letecké. Byli jsme vyzváni paní místostarostkou jednoho dne a to bylo, myslím, že v pondělí, takhle to mám tady, ale vzhledem k zítřejšímu jednání rady města vás prosím o zaslání jmén zástupců do komise obratem.
Takže se chci zeptat, jestli výběr členů do komise, která není úplně jakoby, tak podle mýho hlavala, ale je důležitým článkem, jestli se bude konat takhle jako vybratem. Předpokládám, že to nebyl záměr, aby prostě se lidi nestihli přihlásit, ale že to bylo jen časová nějaká tíseň, něco takového. A druhý potom v návaznosti na to, jsem čet v zápisu rady, 14 dní na to, co přišla, že rada je tady, bylo číslo 5 z rady 13/24, že paní starostka vyzvala zástupce všech volebních subjektů k nominaci svých zástupců do komise pro výběr zhotovitelů zakázek tak, a tak dále a tak dále. Takže se jenom chci zeptat, jestli šly dvě jakoby, řady výzev, nebo jestli tam došlo jenom nějaký neschod. To je asi písařská chyba spíš. Že tam je vedeno, že jsem já vyzvala, a ne ty. Ne, nešly dvě výzvy, šla jedna výzva před tím jednáním rady a... Šla od koho? Prosím? Šla od koho? Šla ode mě. A pak jsme v zápise z rady, pokud je tam teda uvedeno paní starostka, tak je to v zápise z rady uvedeno špatně, že to nešlo z mého mailu, ale jo, jako, ten mail šel ode mě. Šel ode mě. To je jediné, co jsem dostal právě od vás. Překvapilo, že v zápisu je napsaný, že paní starostka. To znamená, jsem si říkal, jestli mě unikla nějaká, že třeba už 14 dní předtím paní starostka vyzvala, aby jsme doplnili členy do komise výběrový. Ne, to neproběhlo. Ne, nebyla další výzva nebyla. Měli jsme tu radu následující den v 5 večer. Já jsem vám právě potom psala, že to obratem znamenalo, že potřebujeme mít jako podklad pro jednání rady. Takže teď můžeme se o tom klidně jakoby pobavit, o tom fungování té výběrové komise. Já bych k tomu ráda řekla to, že my jsme na začátku volebního období zvolili tu cestu, že bychom byli rádi, aby ve výběrových komisích byly odborníci na dané oblasti. Měli jsme před sebou záměry jednak stavební, jednak zahradní, jednak výběr třeba provozovatele koupaliště a myslím si, že v každé té komisi bylo by fajn, kdyby tam seděli lidi, kteří tomu rozumí a nemusí to být vždycky ten jeden konkrétní člověk z toho subjektu. Pokud vám to nevyhovuje, jakože jsme zaznamenali, že vám to nevyhovuje, že potřebujete delší dobu, nevím, třeba týden, nebo nevím, můžeme si říct nějaký termín, jo? Já jsem se vám to snažila dávat vidět víc dopředu, tohle to bylo na poslední chvíli, bylo to na poslední chvíli z nějakých jako termínů, ty zakázky jsme, s těmi zakázkami jsme chvátali z důvodu blížících se prázdnin, dokončování projektové dokumentace, nebylo to vůbec jako jednoduché. Proto tam nastala tato časová tíseň, kdy jsme vám to napsali v pondělí a v úterý byla rada. V našem spolku to problém není, my když potřebujeme, tak prostě napíšeme na hromadný WhatsApp jako dotaz, můžete zítra, nebo respektive, můžete se, nebyla výzva k tomu, abyste se upsali k nějakému termínu té komise. Ta komise se potom teprve domluvala tak, aby těm lidem ten termín toho jednání vyhovoval. Ale bylo to jenom o tom, že se zúčastní ten a ten člověk. Jo, tak říkám, že nám tenhle ten princip nevadí, jsme v tomhletom asi dostatečně pružní, takže se do toho druhého dne domluvíme. Ale pokud si nastavíme nějaké procesní termíny, které budou vyhovovat vám, tak jenom dobře. Můžeme si teď tady třeba říct, chceme to vidět. 5 dní dopředu, já nevím, jestli se nad tím potřebujete sejít osobně, nebo já, se nějak ne, telefonovat. Já bych to možná, jestli můžu technickou ještě. Ale jako, můžeme říct asi, k tomu principu. Jako, myslím si, že by obecně asi ten princip měl být takový, že to není jako, že do 2 dne nám dodejte nějaký jméno. Tohle to bylo zkušeností prostě říct, že třeba prostě týden dopředu. Jsem zastáncem i toho, aby tohle to platilo, i když se zvou zastupitele na jednání komisí a výboru. Je to trošku na vás, protože už opakovaně se stalo, že v pátek odpoledne napíšete v pondělí odpoledne je vývoj rozvoje města. To je jako sice hezká pozvánka, ale myslím si, že pro mnoho lidí prostě nefunkční.
kontrolní výbor třeba nezasílá tu poznámku vůbec. Tak, vytkněte to představitelům, tak třeba Lukášovi, to samý, komise se taky dělo, to samý s komisem a s výborem, zkuste teda udělat, aby se nepřekrývali ty komise výbory. Zkuste se podívat i na to, aby se třeba scházeli. A to už to vyháme pěš. Ale myslím si, že bylo dobrý, aby prostě to bylo třeba vždycky týden dopředu, všechny tyhle ty věci. Jestli teda můžu za výbor svůj, tak myslím si, že teďka na tom jednání se vlastně jsme asi nestanovili termín, nicméně nějaký předpokládaný tam vedený, myslím, že je, a snažíme se to vždycky nějakým způsobem plánovat. Ideální by samozřejmě bylo, abychom dokázali tomu dát nějaký rytmus, ale zrovna to posledním jednáním byla přesně typická ukázka toho, že jsme projednávali věci, které přišly, a tím pádem někdy je vhodný prostě se tomu přizpůsobit. Ano, pokud to půjde, budu mít připravený materiály, tak můžu tu pozvánku poslat dřív. Tím se omlouvám Jirkovi, že nedostal předstihu. Prostě já jsem to v tom chvíli pak jako neměla a nemělo jsme se ti posílat nějaký rozpracovaný něco, když si odjížděl na motorku, tak by si to stejně potom nepředtím. Já jsem aspoň něco předtím bral, no, proto tak, jsem říkal, že na motorce se na to nekoupilo. Ale v tu chvíli to prostě nebylo hotový, takže jsem nedávalo smysl, abych ti to jako posílal, jsem viděla, že se na to potom stejně nepodíváš. Příště lépe. A ano, tak tohle to berou, že prostě pozvánky dříve. Ideální by bylo samozřejmě, kdyby se nám podařilo to dostat do kalendáře, abychom se vystřídali, ale zase ke cti děvčat z komisí, ze školské, tak sociální, tak ty mají naplánované prostě ty setkání hodně dopředu, všichni členové těch jednotlivých komisí s tím počítají. A když potom před zastupitelstvem potřebujeme udělat jak finanční, tak kontrolní, tak výbor rozvoje, to prostě musíme do toho vejít i za cenu toho, že někteří členové se prostě překrývají. Jo. Výbor rozvoje třeba má pravidelné schůzky pondělí, to jsme si prostě řekli na začátku, že ty pondělky budeme mít vyfiltrovaný, a Lukáš zase drží ty středy, jo, jestli se nepletu. Jo. A kontrolní výbor, ten se snaží nějak tomu jako vyhovět, ale bohužel teďka to byl teda extrém, že opravdu jsme v jednu chvíli měli 4 setkání v nějakém časovém úseku, takže i my jsme z toho byli zaskočeni, že jsme se nebyli jistí, jestli vlastně všechny poskládáme v rámci budovy. Takže doufám, že tato anomálie byla první a poslední a prostě se tomu pokusíme nějak vyhnout. No, nicméně já bych řekla, že vlastně bylo to nějaké zásadní kolizi nebylo. A chtěla bych říct, že 3 z našich komisí mají termíny dané dopředu do konce roku a ty termíny jsou uvedené v kalendáři na webu. Že to není úplně tak, že by vlastně nic nebylo dopředu dané. Je pravda, že pak vám má ještě přijít pozvánka, ale pokud si chcete ten čas plánovat, je to na webu v kalendáři, jsou tam uvedené ty jednání komisí školské, životního prostředí a sociální do konce roku. Dokážu si představit, že samozřejmě zastupitelé mají třeba zájem na tu komisi, protože se tam vyjednává nějaký bod a nechtějí chodit na každý termín. Tyto pozvánky jsou pak učelné, prostě, protože už jim na to. Můžeme se ještě vrátit k té výběrové komisi. Já bych se vás jako ráda zeptala na to, jestli chcete nominovat někoho z vašeho subjektu na jakoby třeba rok dopředu nebo na celé to období, že tam bude chodit jeden člověk, ať už půjde o zakázku stavebního typu nebo zakázku jakoby jinou. Já myslím, že se to může střídat, ale potřebujeme to prostě vědět jakoby dopředu. Tak je to ideálně prostě já nevědět třeba dopředu i termín, že prostě když se teda ta komise sejde. Řeknete, tak my plánujeme v týdnu od 10. do 15. že se prostě sejde v odpoledních hodinách prostě výběrová komise. A my vám ukážeme. Přesně ten termín, ale potom jsme vždycky ladili tak, aby tam mohl každý z těch členů nominovaných. A ten termín tam nedáváme přesně proto, že se chce na tom termínu domluvit, aby to těm lidem vyhovovalo. Takže pokud vy řeknete, že do komise půjde pan Detengel, tak pan Detengel a bude vidět, že to je v tomto týdnu, s panem Detengelem si odsouhlasíme tu hodinu. To tak jakoby je. Já zase mi přijde jako ženatní dát předem termín jednání té komise, když nevím, jestli ty lidi budou moct. Zase to je úplně ten stejný princip, který byl jako vytýkán jako
v jiné situaci, že jste nedostali na výběr, nebo my jsme nedostali na výběr. No, to jsem myslela, že tohle je jakoby schůdnější cesta, jak se domluvit, že se domluvíme s těmi konkrétními třemi až pěti lidmi, kteří v té komisi jsou. Pokud budou vidět, že v tom týdnu tady jsou, že nejsou třeba celý týden pryč. Jde tedy teď jenom o to dát vědět třeba týden dopředu, že si řekněme, že týden před jednáním rady, abyste věděl, že na té radě se bude projednávat jmenování členů komise. Dobře. Já bych možná jenom tady dodala ještě, my jsme vlastně tě nějakou představu, kdy se ta komise bude konat, jako tušili, ale bohužel výběrový řízení se muselo prodloužit, takže se nám to vlastně celý jako posunulo a tím jsme se dostali do toho časového presu, že jsme potřebovali jmenovat komisi a ten termín se vlastně ladil, takže to je jenom jako na dovysvětlení, proč tam vznikla tato krátká časová díra, ve kterých jsme chtěli ty návrhy. Tak, něco další? Já to beru, jo. To, že to pošleme předem, je jako hrozně nešikový, já chápu, že pak se nejde čas. Myslím, že můžeme zkoušet hledat ty nominanty do té výběrové komise už ve chvíli, kdy vlastně vyhlásíme to výběrové řízení. Můžeme si udělat předběžný seznam, aby jsme vybrali z těch subjektů opravdu ty lidi, kteří tomu mají co říct. Můžeme těch kmen mít 7, 9 a pak se, až bude vidět konkrétní termín ten týden, tak se pak můžeme jako domluvit, který tam půjdou, jo. Ale zbytečně asi to chápu, že přijít mi to den předem, tak asi taky napíšu pardon. Takže vytvořit jakýsi zásobník hodnotitelů? Já si, ani ne zásobník, ale prostě tak, když vyhlásíme výběrový řízení, když vyhlásíme, tak víme to téma, že? Jo, a v momentě, kdy vyhlašujeme výběrový řízení s termínem třeba 14 dní, no. A tak v tu chvíli já jsem poptávala členy těch subjektů. Ale to bylo fakt den předem, já si to pamatuju. Ale to bylo den před radou. No, to je. A na radě se potom, teprve poté se vyhlašuje to, to výběrko. A předtím jsme už oposilovali? Předtím jsme samozřejmě oslovovala. Dohodli jsme se, že teda týden předem budete si vždycky nominovat podle toho, co to bude za záměr. Tak, někdo další? Tak, někdo z veřejnosti by nám něco chtěl říct? Bo se zeptat? Tak, já vám děkuji za dnešní konstruktivní jednání. Bylo nám tady všem asi horko, počasí dneska nám nepřeje, ale děkuji za vaši účast a končím dnešní jednání zastupitelstva. Tak, běžte fandit. Děkuji.